Dobrý podvečer, vážení přátelé. Nevím, jak u vás, ale u nás je to deštivý podvečer a jsem tomu rád, protože tady dlouho nepršelo, je tady strašně sucho. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je předseda SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeju ti, ať se ti dnešní povídání s našimi posluchači líbí. Tak děkuji za pozvání, Vladimíre, a těším se taky na společný pořád a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Tak v první řadě, co se dělo nového, nebo co se projednává nového ve sněmovně, protože dneska máme, jestli to dobře vidím, 25. července, a to už většinou bývaly parlamentní prázdniny a politici měli klid, a dneska se jedná pořád. Budete mu vůbec mít nějaké prázdniny taky? Tak ano, jednáme pořád, protože Fialova vládní koalice, jak víte, asi tak předložila opravdu pro nás nepřijatelné návrhy, proto se to snažíme všemi možnými politickými metodami zdržovat, oddalovat, vysvětlovat ve sněmovně, potaže i veřejnosti skrz média, ale i skrz naše sítě, co je na tom špatně, a nabízet alternativy. No a budu konkrétní, tak zaprvé vláda se rozhodla provést nejvyšší zvyšování daní v historii samostatné České republiky, kdy plošně chtějí od 1. ledna zvýšit skutečně veškeré daně téměř. Prostě veškeré zvýšení DPH, to znamená dojde k zásadnímu zvýšení ceny zboží a služeb, už zvýšili daň z nafty, spotřební daň o 1,50 Kč na litr, takže to opět bylo, opět je absolutně pro nás bylo nepřijatelné. Mimochodem pro ty, kteří by říkali, že to stejně bylo přechodně sníženo, tak hlavně ono to mělo být sníženo do konce roku, že jo, ale Fialová vláda, protože prošustrovala naše peníze, posílá přes 50 miliard Ukrajincům, tak samozřejmě jsou bez peněz a ještě dělají všechno na dluh, takže i toto, co mělo platit do konce prosince, to snížení tý spotřební daně na v toho 1,50 Kč, tak už taky už to zase zvýšili. No a samozřejmě to není jenom o zvyšování daní, chtějí zvýšit daň z nemovitosti, což je samozřejmě velký problém, protože si vemte, oni na jednu stranu snížili tu valorizaci důchodů. My jsme byli proti, protestovali jsme, v červnu měli v průměru o 1000 Kč více dostat všichni důchodci, o to je Fialová vláda okradla a místo toho ty peníze poslali Ukrajincům a na nákup drahých zahraničních zbraní, který potom stejně posílají, že jo, do značné míry na Ukrajinu. Takže vlastně našim slušným lidem peníze vezmou a i hned ty peníze přeposílají Ukrajincům. To je pro nás jako nepřijatelný, jako já nechci tady nějak prostě zlehčovat nějaké záležitosti, ale prostě ten způsob je prostě nepřijatelný pro mě. Jo? To znamená, tady přes 1 000 000 lidí už je v chudobě, i podle oficiálních čísel, a Fialová vláda místo, aby se starala o naše lidi a pomohla našim potřebným slušným lidem, že třeba těžce zdravotně postižení občané nebo se seniori ve vyšším věku, oni si nemůžou už nějak přivydělat sami, že jo? Jak? Že jo? To prostě nejde. No takže to je nám ve sněmovně, chtějí taky samozřejmě, chtějí zdražit samozřejmě, zvýšit odvody živnostníkům, takže jim chtějí samozřejmě stížit život, takže to je druhá věc, zvyšování daní. Potom teda chtějí u těch důchodů, chce Fialová vláda, chce snížit valorizace důchodů, stížit možnost v podstatě už téměř znemožnit odchod do předčasného důchodu. A oni si vůbec neuvědomují, že lidé neodchází do předčasného důchodu, protože by chtěli poloviční příjem mít. Oni odchází do předčasného důchodu, často lidé, kteří pracují třeba celý život v manuální profesí, protože už prostě nemůžou. Jo. A nebo jsou kvůli věku propuštění. No jasně. A taky je to tak, to znamená, to tam projednáváme, takže proto se jedná i celý červenec, protože my tomu bráníme jako opozice. No a v neposlední řadě to, co tam vláda předložila, je ta smlouva o přítomnosti amerických vojáků a cizích základem v České republice. To je ta smlouva ČR USA, kde my jsme tomu taky bránili. Hnutí ANO se spojilo s Fialovou vládní pětikoalicí a společně Andrej Babiš s premiérem Fialou a s Piráty a s TOP 09 s paní Pekarovou a dalšími prohlasovali tuhletu smlouvu. To znamená, SPD v tomto tématu se přesně ukázalo, kdo je ve sněmovně v podstatě jediná reálná opozice, jediná autentická opozice. My jsme byli jední proti, protože my prostě tady nechceme cizí vojáky a cizí základny. A řekněte, a teďka, přesně jak lhali, všichni lhali, jo,
v tom, že prý to neznamená přítomnost cizích vojsk. Když na Slovensku, tam dokonce udělali tu interpretační doložku na základě demonstrací občanů. Čaputová prostě s tím nakonec souhlasila interpretační doložka, kdy řekli, že teda to neznamená americký základny. No ale poté, co to prohlasovali, tak už na dvou místech už mají americký vojáky. Teď to tak prostě je. Jako, to znamená, je to opravdu neuvěřitelný. No, jako z mýho pohledu, jako to, jak hlasovalo hnutí ANO, já prostě vím, tak oni jsou pro bruselskou stranu, oni prostě podporují tu politiku Washingtonu a Bruselu. Vždycky jenom občas Andrej Babiš něco řekne, aby jakoby se zatvářil, že něco, že má snad nějaké jiné názory, ale nemá. Že jo, to znamená, prostě v klíčovém tématu se spojili prostě s vládní pětikoalicí a SPD zůstalo v opozici o samozřejmě. Jako obvykle. No, jako obvykle, takže nám to samozřejmě nevadí, jo, jako že jsme jediná opozice a doufám, že voliči nás podpoří, protože pro mě je to úplně nepřijatelný, tahle ta smlouva, no, narušuje i suverenitu České republiky. Přeci není možný, aby američtí vojáci bez možnosti kontroly českého státu, aby si tady dováželi do těch 11 lokalit, kde můžou být, tak aby si tady dováželi zboží, stavěli si tam obchody, prostě byli tady, prováděli tady veškerou činnost bez možnosti kontroly ze strany České republiky, to je přeci jasný porušení naší suverenity. Navíc my jako Česká republika, jako člen NATO, už má smlouvu NATO SOFA, která upravuje vlastně ty pobyty těch aliančních vojáků vzájemně v těch členských zemích, v případě třeba vojenských cvičení a tak dále, takže je to smlouva skutečně, to je čistě smlouva o přítomnosti amerických vojáků. Já to nazývám okupační smlouvou. No tak v podstatě, když to vezmeme kolem a kolem, tak je na tom názvu, určitě to má tyhle ty náznaky, že jo? Já bych jenom připomněl k tomu, co jsi říkal pro naše posluchače, protože my tady psali, už jsme o tom hovořili, o těch daních. No tak ještě zvlášť toho pohledu, že je 10 let nevypověditelná ta smlouva. Pozor, ano, to je potřeba dodat ještě k tomu, co jsi řekl, jo. To dává ten podtext vlastně takový, to ano. Já k tomu zvyšování těch daní z nemovitostí, mi psali lidi, já jsem v nájemném bytě, takže mi to je jedno. Není, prosím vás. Protože se zvýší majitelům a je úplně jedno, jestli ten majitel toho činžáku je stát, obec, anebo soukromá firma, ano. Zvýší se jim daň z nemovitosti, kterou musí platit. No a samozřejmě se to promítne do nájemních smluv, zvedne se o to nájemné. Takže zdraží se bydlení nejenom lidem, kteří mají nemovitosti, ale i těm, kteří jsou v nájmu. To je důležité říct. Je ale zeptám se tě jinak, Tomio. Pan Babiš se hrozně rozčiloval, že lžeš, že tady Američani žádné základy stavět nebudou. No, my jsme jim dali 11 míst na stříbeném podnese. Tak, Andrej Babiš se stavěli, když to tady je. Andrej Babiš se snažil zoufale, protože vím od lidí z hnutí ANO, protože se samozřejmě bavíme ve sněmovně, Tam vedle sebe sedíme s ostatními desítky hodin, že jo, no, tak kdyby jenom desítky. A jim začalo psát strašně moc i jejich voličů, že to považují za zradu a že s tím nesouhlasí. Takže Andrej Babiš se to snažil tímto zoufalým způsobem obhajovat a nemá pravdu Andrej Babiš. Protože znova říkám, takže on nám chce říct, že přítomnost amerických vojáků někde, dlouhodobá přítomnost, tak to je co teda? Co to teda je podle Andreje Babiše? Jaká je ta definice té základny? Přeci základna neznamená, že si tam budujou nové objekty. I v okamžiku, že využijou stávající objekty, což jim tato smlouva umožňuje. A je tam dlouhodobá přítomnost cizí vojáků, amerických vojáků. No tak je to základna, nebo to snad není základna? Co to tady vykládá? Přesně jako tak. Jo, to přeci základna není o tom, jestli tam postaví nějakou budku nebo nepostaví budku. Jako, to máte jako, když ruský vojáci tady nastěhovali do nějakých, nebo sovětský vojska se tady nastěhovali do nějakých stávajících budov, no tak to jako nebyla základna, byla tohleto slovíčkaření Andreje Babiše, opravdu tohleto je opravdu, musím říct, trošku zoufalý. A prostě je to tak, hnutí ANO hlasovalo pro přítomnost amerických vojáků a možnost cizí základem v České republice, je to tak prostě a je to samozřejmě na každém občanu České republiky, jak si to vyhodnotí u voleb. SPD hlasovalo jediné proti. Já jsem se bavil s lidmi, kteří u nás ve Staré Boleslavi... No a je to s tou ještě ten důvod, pozor, omlouvám se ti, že jsem ti skočil řeči. No a pak samozřejmě ten důvod je ten a ostatně...
Ostatně i v médiích to prosáklo, že hnutí ANO řeklo, že chtějí být ve vládě příští. To znamená, plně potvrdili, že jdou na ruku prostě politice Washingtonu, Bruselu a tak dále. Samozřejmě SPD nelavíruje, protože my přeci nebudeme měnit prostě koryta, prostě ať volič rozhodne, my prosíme voliče o podporu a samozřejmě pakli, že SPD bude jazyčkem na mých cevách a vypadá to tak zatím, že můžou být pak dvě varianty, jenom buď ano ODS, ano SPD, tak samozřejmě my nepotřebujeme ohýbat páteř takto zásadní principiální věci. Přeci to znamená přítomnost cizích vojsk, prostě tady je potřeba přeci jednoznačně, my jsme vlastenecká konzervativní strana a přeci my takhle nemůžeme, my jsme skutečně autentická vlastenecká strana, na tomto hlasování je to vidět a nemůžeme přeci nikdy zvihnout ruku pro přítomnost cizích vojsk a pro základny v České republice, to prostě nepřipadá v úvahu pro nás. Ale ono to není všechno, Tomio. Co říkáš na to, že už teď se počítá ve Staré Boleslavi, kde jsou velká kasárna, protože to bylo jedno vytipované jedno místo, tam už Američani při těch svých příjezdech bydlej, takže se to teďka dává celý ty kasárna na české náklady do pořádku, aby to tam měli špígl-nígl. Takže jsem se doslehl od lidí, kteří tam jsou, že to budeme všechno těm Američanům platit my. Energie, všechno budeme platit náš stát. Takže je lež pana Babiše, že tady nebudou mít základny. Nebo oni je nemusí stavět. My jim je předáme a zaplatíme. Je to přesně tak, jak říkáš a je to přesně tak, jak jsem před chvílí říkal. No, je to tak, protože tohle to přeci základna neznamená, že se někdo něco buduje. Základné je i to, když si využijete stávající objekty, je tam dlouhodobá přítomnost vojáků. Jo, to je přeci vojenská základna, já vůbec nechápu. To jsou prostě opravdu, ale tak já vím, no, tak prostě to takhle je. SPD je prostě jedinou vlasteneckou stranou a jedinou konzervativní stranou v parlamentu. Projevilo se to teďka poslední měsíc i na dalších tématech. Mimochodem je to manželství pro všechny a adopce dětí, homosexuály, kde opět hnutí ANO bez problémů, tam poslankyně Pastuchová za hnutí ANO, vlivná poslankyně hnutí ANO, tam prostě navrhuje tyhle ty věci. Prostě SPD má na to jasný názor. My zásadně nesouhlasíme s adopcí dětí homosexuály a říkám to tady na rovinu, ale hnutí ANO to podporuje. Takže prostě to, jo, jako někdo tam říká, že s tím má problém, značná část pro to hlasuje, tak jak to teda je? Jo, jako to je to jasné úplně. A dokonce to proaktivně navrhujou. To znamená, tak to prostě je a na druhou stranu jsem rád, že se tady postupně během volebního období ukazují ty programové rozdíly. My chceme spolupracovat v opozici, cílem SPD je ukončit Fialovu vládní pětikoalici, škodlivou vládu, ale právě jsem rád, že se na tyhle ty věci ptáš, protože mi tuhle psal nějaký pán, pravda, byl to ojedinělý mail, byl asi jeden ten pán, mi psal na sociální sítě, proč se nespojíme s hnutím ANO, přeci máme stejný program. No tak já myslím, že ten program je opravdu diametrálně odlišný, protože jestli ANO má s někým blízký program, tak je to program s Fialovou vládní pětikoalicí, to znamená pro unijní být, pro americký, je to o tom, je to prostě liberální strana, teď se podívejte na paní Jourovou, že jo, teď to je jeden z nejvyšších představitelů hnutí ANO, a jakým způsobem se chová v Evropské unii. Prostě cenzura, peskování prostě Polska a Maďarska a tak dále. Takže já myslím, že je to úplně jasné. Ale tak jako tak říkám, my chceme spolupracovat, spolupracujeme taky na těch, vlastně na tom třeba, když teďka vláda navrhuje ty důchody, prostě okrást ty důchodce, když navrhuje zvyšování daní, tak jsme tam jenom dvě opoziční strany, tak já naopak jsem aktivní v tom, že oslovujeme hnutí ANO, pojďme zatáhnout za jeden pro vás. Takže já s tím problém nemám a rád budu spolupracovat i do budoucna. Na druhou stranu je potřeba jasně vidět ty programové rozdíly mezi ANEM a SPD. Jsou to úplně diametrálně odlišné strany v principech. Samozřejmě to, co máme společné, je, že chceme, aby se těm slušným lidem žilo lépe. Jo, jako což Fialova vláda dělá pravý opak, že jo? Tak ty úplně kašlou na český občany a Ukrajina a zájmy Washingtonu na prvním místě. Pamatuju se, to je moje další otázka, trochu uvedu. Před volbami v roce 2021, a to video cestuje po internetu, jak současný premiér Fiala
tvrdil, že nebude zvyšovat daně, že naopak to bude snižovat a že se... A najednou tím, že se zvedá dost podstatně DPH u toho zboží, který nebylo v té vyšší části. Ano, bude se teďka zvedat. No. Tak to je v podstatě zvyšování daňové zátěže absolutně pro každého koncového zákazníka. No to, ano. To znamená pro lidi. Ano. A i jo. Pro firmy, pozor. No samozřejmě, i pro firmy. A tam se zvyšuje i daň, že jo, z právnických osob. Osob, ano. Z 19-21%. Navíc, co říkáš na to, že všude na, v liberálním západě se hovoří o tom, že nosnou silou té ekonomiky toho, kterého státu nejsou nadnárodní korporace, které vyvážejí do těch daňových rájů ty zisky, ale právě veliké množství živnostníků a u nás se tomu říká osoby samostatně výdělečně činné, kterým by se mělo vycházet vstříc, protože a oni to taky tady chtějí utápnout. Teď už, co říkáš na to, že letos už jsem se dočetl na 60 tisíc soukromníků kvůli tomu těm datovým schránkám, tak který jsou úplně na nic, tak zrušil živnosti. Tak, určitě. Takže teď si řekl samozřejmě některé zásadní věci, které jsou bezesporu pravda. To znamená, že tím hlavní tou páteří ekonomiky každý vyspělýho státu je právě, jsou ti právě ty malý a střední firmy a živnosti. Malý a střední firmy a jsou to pracující zaměstnanci v těch malých a středních firmách plus živnostníci. Že těch je hodně, těch je většina. Nejsou to samozřejmě ty velké nadnárodní korporace, které sice obratově dělají velký obrat, ale ve finále zaměstnávají zlomek lidí. A to ani nehovořím o tom, že na základě pravidel Evropské unie můžou tady vyvádí vlastně ty nezdaněné dividendy z České republiky. Takže vlastně ta Česká republika na tom obrovsky tratí a je to opět kvůli Evropské unii, kvůli tomu globalistickému projektu. Proto také SPD dlouhodobě navrhuje, abychom to vyvádění těch nezdaněných dividend, což je 300-400 miliard korun ročně, tak, aby se zdanilo 15% daní. Což samozřejmě Andrej Babiš nechce. My jsme ten zákon podali už i minulé volební období. Andrej Babiš jako premiér nám vláda odepsala. No jo, ale to je přeci v rozporu s tím, co prostě požaduje Evropská unie. Takže on jde plně na ruku Evropské unii. Takže to prostě je absolutně špatně, protože dnes to probíhá tak, že tady ty firmy, ty nadnárodní korporace generují tady obrovské zisky v České republice. No a protože jsou registrovaný na Kypru, v Irsku, v Holandsku a v dalších daňově výhodnějších zemích v rámci Evropské unie, a to ještě v mnoha případech i někde mimo Evropskou unii, tak samozřejmě si ty dividendy nezené vyvedou odtud, což samozřejmě znevýhodňuje české firmy, protože ty vlastně ty daně musí platit tady. No a jak se potom má ucházet o nějaké velké veřejné zakázky, tím pádem česká firma, když má proti sobě nadnárodní korporaci, tímto způsobem vlastně zvýhodněnou Evropskou unii, no tak samozřejmě to směřuje přesně k tomu globálnímu světu, který potom řídí ty nadnárodní korporace. To prostě, teď jsem to vysvětlil na jednom konkrétním prostě příkladě, jak je to zrůdný systém vlastně v podstatě. No a samozřejmě tohle to je problém, takže skutečně dochází k tomu zvyšování daní. Já znova říkám, je to nepřijatelný, šáhnou na tu střední třídu, šáhnou na všechny pracující a slušní lidi, šáhnou i na všechny důchodce. Je to jasný zvyšování daní a Fialova vláda před volbama slibovali, že žádný daně zvyšovat nebudou. A dokonce to sliboval ještě premiér Fiala před několika měsíci v televizi Nova, když se optal na přímý dotaz, moderátor Ray Koranteng se optal, jestli opravdu nebudou zvyšovat daně vláda. A dokonce explicitně vyjmenoval moderátor. Živnostníkům nebude zvyšovat, firmám, lidem a tohle. A premiér Fiala tam zopakoval přeci, nebudeme zvyšovat daně, nebudeme zvyšovat daně. On zalahal v přímém přenosu. A buď teda neví, která bije, anebo přímo lhal, tak jako tak je to teda tragédie úplně, že takto zásadní věc, jako že budou plošně zvyšovat daně, že premiér buď zalhala, nebo že neví, že to chystají, no tak to je opravdu, teda okamžitou demisi už jenom tenhle ten okamžik. No, ale no a samozřejmě k tomu teďka dochází, takže já doufám, že si to lidi jako, že to občané vidí, samozřejmě ten hlavní náraz toho zdražení bude tím pádem od 1. ledna. Ano. A příští rok jsou volby do Evropského parlamentu v červnu a na podzim jsou senátní a krajské volby a klíčové budou ty volby do Evropského parlamentu, protože
To jsou celostátní volby. To jsou jediné celostátní volby, které vlastně budou do sněmovní voleb. Kdy opravdu jedna celostátní kandidátka, lidé jdou k volbám, volí na celostátní úrovni, kandidují celostátní subjekty v podstatě jenom. A tady samozřejmě, když ta Fialova vládní pětikoalice bude mít pod polovinu europoslanců a opozice bude mít nad polovinu, my v SPD bychom chtěli, teď jsme měli 2 europoslance, chceme mít minimálně 3, nebo je to naším cílem, jo, abychom posílili i naši vlasteneckou frakci v Evropském parlamentu, kde jsme společně s Marine Le Pen, s Mattem Salvinem a s dalšími, tak abychom samozřejmě mohli dělat co nejsilnější oponenturu té současné Evropské unie, je to potřeba. Tak samozřejmě v těch volbách do Evropského parlamentu to bude klíčový, jestli uspěje opozice nebo Fialova koalice, protože jestli uspěje opozice, jestli uspěje SPD a určitě uspěje i hnutí ANO, tak samozřejmě to bude tvrdý náraz pro Fialovu vládu a mohla by se i rozpadnout po těch volbách ta vláda a mohla by tu vládu nahradit vláda úřednická do sněmovní voleb. Já vám řeknu proč, ale ten výsledek musí být opravdu hodně dobrý té opozice. Ale teď tomu nasvědčuje, že jo, teďka, když jste, jestli jste viděli teďka ten průzkum o víkendu agentury Median, tak v podstatě vládní koalice už by získala jenom asi 36%, mi to stejně připadá hodně, a důvěru občanů a zbytek už by získalo vlastně ANO a SPD v podstatě. To znamená, už dneska vládní koalice nemá většinu ve sněmovně. A kdyby takhle dopadly eurovolby, no tak to by byl těžký náraz pro Fialovu vládní pětikoalici. A já myslím, že by se to mohlo i rozpadnout už příští rok v létě. Proč? Ale ona má přeci 108. Počkej, ale to právě chci teďka dovysvětlit. To je výborný dotaz, až bych řekl návodnej, ale jo, když ty jsi to myslel určitě, jakoby spíš jako otázku. No otázku, teď protože oni nemají většinu. No, ale mají většinu, 108. Pozor, oni se tě borhání, dělají si co chtějí. Pozor, ale blíží se sněmovní volby za 2 roky. No, za 2 roky. Oni budou potřebovat čas, aspoň rok, aby se zapomnělo na to, co tady všechno udělali. To znamená, začali mazat med kolem huby. Respektive, protože oni si řeknou, lidi mají krátkou paměť. Takže oni potřebují potom získat ten rok, v případě propadáků eurovoleb, nastrčit si tam úřednickou vládu. Petr Pavel jim půjde na ruku, aby jim pomohl. Ano. Takže i klidně bez důvěry nechá vládnout úřednickou vládu. Oni, když si Fiala řekne, premiér Fiala, hejte, řekne prezidentovi, udělejte to bez důvěry, už to tady ostatně bylo 2x, aby jsme se nepošpinili, jim řekl, aby se pětikoalice nepošpinila s tou vládou a aby lidé zapomněli na ty zvěrstva a na tu neschopnost, co tady předvedli teďka, tak vlastně premiér Petr Pavel jim podle mě půjde na ruku, ostatně díky jejich podpoře prezidentem. A samozřejmě koalice se bude snažit těch 5 stran rok teďka jakoby v podstatě hrát mrtvýho brouka nebo dokonce kritizovat i úřednickou vládu, aby se znova dostali vlastně, aby lidi zapomněli a znova uspěli u sněmovní voleb. To zná pozor, ten scénář je v případě propadáku vládní pětikoalice u voleb do Evropského parlamentu příští rok v červnu jeden ze zcela reálných scénářů. Já vám to i říkám. Proto je potřeba, co z toho vyplývá pro nás, pro všechny, kteří jsme kritiční k Fialově vládě. Je potřeba opravdu přijít k eurovolbám, co nejvíc lidí říct, že eurovolby mají tradičně v České republice nízkou volební účast, logicky, protože Česká republika je tuším dokonce podle průzkumu nejvíce euroskeptický národ vůbec v Evropské unii a oprávněně musím říct. Jako je vidět, jak jsou Češi chytří v tomhle, že to prokoukli relativně rychle, ale teď je potřeba, aby se ukázalo to u těch eurovoleb, protože zase problém je, že ty pro unijní strany, přesně ta Fialová ani pětikoalice a i hnutí ANO pro unijní, tak oni jdou poměrně ukázněně k těm eurovolbám, protože chtějí právě, aby ta Evropská unie pokračovala. A naopak lidé, kteří mají spíš euroskeptický náhled, tak si řeknou, hele, to jsou eurovolby, ty nás nezajímají, nás zajímají radši sněmovní volby a nejdou. A potom vlastně dostáváme zbytečně do sedla, dostáváme na koně tyhle ty strany té pětikoalice plus hnutí ANO, který je taky pro bruselskou stranu. No, že jo? Je to opozice, no. Ale víte, tak teď to vidíme, že jo. Jo, a hnutí ANO je zásadně proti, Andrej Babiš to říká, že zásadně proti referendu o vystoupení z EU, zásadně proti referendu o té česko-americké smlouvě o přítomnosti amerických vojáků v České republice. Dokonce Andrej Babiš je i proti referendu o migračním paktu EU. No jasně, protože je to mezinárodní smlouva. Andrej Babiš jasně řekl, jménem hnutí ANO, že oni jsou proti referendu o mezinárodních smlouvách. To znamená, nelze na rozdíl od Poláků, kdy polský premiér Morawiecki
řekl, že chce o tom migračním paktu EU referendum, protože jediné Polsko a Maďarsko hlasovalo proti, SPD je taky proti. Ale Andrej Babiš vlastně řekl, že je proti referendu o mezinárodních smlouvách, to znamená i proti tomu migračnímu paktu EU, takže Fialová vláda to odsouhlasila. Andrej Babiš, kdyby byl příštím premiérem, tak nemá sám o sobě možnost to zvrátit. My to můžeme zvrátit jenom referendem, ale on referendum nechce o mezinárodních smlouvách. To znamená, opět je to vlastně nalívám čistého vína, že je to zase mazání prostě medu kolem úst, jako slušně řečeno, chci být slušný. Že ta reálná politika, kterou tady prosazuje SPD, to je ta politika, která skutečně dokáže změnit ty věci ve prospěch. Jo, protože ten migrační pakt EU, kdy tady buď budeme přijímat africký anebo muslimský migrant, nebo platit 500 000 korun výpalné za každého migranta, to už teď odsouhlasili v Evropské unii. Fialová vláda to už odsouhlasila. Jo, a odsouhlasili to i v EU. Takže jedinou možností, jak to dodátit, je skutečně to referendum, o kterém mluví polský premiér Morawiecki. Ale to nechce hnutí Ano možná. Takže tady si znova řekněme, jak to vlastně je ve skutečnosti. Takže je skutečně potřeba, doufám, že budeme ve vládě. Hnutí SPD chce být součástí příští vlády. Jsme na to připraveni. A je potřeba, a my si tohleto prostě dáme to referendum jako podmínky. Zmínil si evropské volby, pak se dostaneme k dalším tématům. Já jsem tady měl minulý týden prvního místopředsedu Trikolory, pana Petra Štěpánka, a bavili jsme se taky mimo jiné o těch evropských volbách. Počítá SPD, protože máte se podepsané memorandum o spolupráci, což je velmi výhodné, velmi dobré. Já to vítám, protože je potřeba vlastenecké strany spojovat. A zeptám se, budete jednat o místech na kandidátce do evropských voleb i s Trikolorou? Určitě. Tak, aby tam byla nějaký poměr, nebo tam budou jenom kandidáti SPD? Tak já si myslím, že máme to memorandum, takže myslím, že můj osobní názor je, byť SPD demokratickou stranou, takže o tom budeme ještě diskutovat, ale můj osobní názor je, že by tam měli být i kandidáti Trikolory. Protože máme memorandum, ta spolupráce s Trikolorou se osvědčila, protože já myslím, že to, jestli se osvědčila nebo ne, v podstatě nemá už smysl, aby hodnotilo Okamura, protože to vyhodnotili voliči občané a vyhodnotili to před půl rokem v komunálních volbách, nebo před 3/4 rokem. A ty komunální volby pro nás dopadly, jak víte, mimořádně úspěšně. Vlastně SPD bylo vítězem voleb, co se týče nárůstu mandátů o více než 300%, máme téměř 500 zastupitelů. Takže z toho je cirka desetina za Trikoloru, jako kolem 50 zastupitelů, cirka 450 jsou zastupitelé SPD, ale to odpovídá vlastně v podstatě tomu poměru i nějakým těm preferencím. A my jsme s tou spolupráci spokojeni, protože hlavně tady bych zdůraznil Prahu, kde se nám podle mého názoru díky té spolupráci s Trikolorou podařilo poprvé SPD, dobře, jsme nejmladší parlamentní stranou, ale podařilo se nám ten kýžený úspěch, aby jsme se dostali poprvé do pražského magistrátu, na pražský magistrát, dokonce jsme uspěli v 10 městských částech, takže myslím, že tady v Praze to je bezesporu, bych řekl, že tomu přispěla ta spolupráce s Trikolorou. Takže já si myslím, že u té Trikolory ten třeba hodně pravicově smýšlející volič si tam právě vybere z toho našeho spojení, že je to ten důvod, proč nás volit. Zase ten středový volič a ten sociálně citlivější volič zná velmi dobře program SPD. Takže samozřejmě myslím, že to spojení těch vlasteneckých a konzervativních sil je zcela na místě. Takže já bych byl rád, aby na té kandidáce i do evropských voleb, samozřejmě co se týče senátních kandidátek, co se týče kandidátek do krajských voleb, samozřejmě bude to záležet na těch krajských organizací, co se týče senátních krajských voleb, ale myslím, že ta spolupráce se nastolila ve většině krajů, myslím, že velice dobře. A já bych byl rád, kdyby tam byli lidi za Trikoloru. Samozřejmě budeme mít zpětnou vazbu i z těch krajů, protože tam probíhá spolupráce na té komunální úrovni, takže i naši lidé z SPD nám dají zpětnou vazbu, jak ta spolupráce probíhá vlastně společně v těch zastupitelských klubech, protože jsou ne na všech, zdaleka všech místech, protože ten poměr těch zastupitelů, jak jsem říkal, je
já si desetku jedný, ale v řadě míst, těch městech a obcích jsou v těch našich zastupitelských klubech, je třeba někdo z Trikolory, samozřejmě většina z SPD, takže jako ty lidi se poznávají, poznali se, spolupracují, já myslím, že to dobře a my chceme táhnout za jeden pro vás a my chceme tmelit a chceme vlastně združovat, spojovat vlasteneckou a konzervativní scénu, takže my se na tu spolupráci těšíme. Teď se tě zeptám na jednu zásadní otázku, co se týče budoucích kandidátek a spolupráce s Trikolorou. Zavedení Trikolory Václava Klause, který zásadně odmítal spolupráci se SPD, i když si mu to nabízel, tak z klubu SPD odešla Tereza Hýhová. Samozřejmě byla na volební jednička, byla na kandidátce Trikolory, ta neuspěla. A teď jsem si na Facebooku přečetl vyjádření paní Terezy Hýhové, že by ráda se vrátila do parlamentu a nevylučovala by eventuálně ani Evropský parlament, samozřejmě. Jak se postaví SPD, kdyby Trikolora prosazovala paní Hýhovou na kandidátku na volitelné místo při vědomí, že to je zrádkyně v podstatě? Já to cítím jako zrádkyně, jo? Tak já jsem od vedení Trikolory, konkrétně od paní předsedkyně Majerové, vůbec tento požadavek neslyšel. Já jsem si to přečetl na Facebooku. Tak pro mě je důležité, co říká vedení Trikolory. Já jsem tento požadavek neslyšel ani od paní předsedkyně Majerové, ani od prvního místopředsedy pana Štěpánka, takže předpokládám. Ne, on to taky nemluvil takže, o tom. Takže předpokládám, že kdyby ten požadavek byl nějaký aktuální, takže nám ho sdělí, protože ta komunikace probíhá mezi námi velmi dobře a já si tu spolupráci pochvaluju, musím říct. Znova říkám, ten výsledek v komunálních volbách, to tady opravdu musím, posluchači to nevidí, ale myslím, že mám hodně spokojený úsměv a chci znova poděkovat našim voličům, že vlastně takhle vyhodnotili tu naši snahu o spojování těch vlastenských a konzervativních sil a co prostě volič vyhodnotí takhle, tak je pro mě svatý samozřejmě, protože to je jasný, jako volič ukáže ve volbách, co si přeje a tady to bylo kladný, takže já o tomhletom požadavku jsem neslyšel, mě ho nikdo neřekl a takže já se k tomu ani vlastně nemůžu vyjádřit, protože je to záležitost Trikolory a já jsem ten požadavek neslyšel od nich, jo, takže a třeba to je jenom zbožní přání paní Hýhové a Trikolora o tom ani neuvažuje, nevím. Já jsem to jenom přečetl na Facebooku a zajímalo by mě to, jo. No, takže já nevím. Já nevím, protože jsem tento požadavek ani neslyšel a dokonce si myslím, že je otázku, jestli vůbec takový požadavek vůbec padne. Tak, uvidíme. No. Tomio, ty jsi hovořil... Takhle v každém případě platí, že si tady mluvíme o krajské volbě o dalších, že bych se k tomu měli vyjádřit nějakým způsobem naše krajské organizace, že u nás panuje demokracie. Tam primárky nějaké. No, tak třeba do Evropského parlamentu, tak mají za úkol naše krajské organizace nominovat dva kandidáty za kraj, aby to bylo včetně náhradníků. Samozřejmě budeme jednat ohledně toho i s Trikolorou. A teď jsme viděli o víkendu ty preference, SPD 10%, Trikolora 2% nebo 2,5%, dohromady součet 12,5, takže to je taky velmi, myslím, že příjemný pohled. A takže, no a budeme na tom pracovat dál. SPD roste, jak víte, na základě průzkumu. Teď tam průzkumy nám dávají více, než jsme měli v posledních parlamentních volbách, takže chci za to znovu poděkovat občanům. Budeme dál na to makat, budeme dál jako pracovat, aby jsme v té příští vládě prostě mohli být. Takže uvidíme, jak to bude. No. Tak ale... Ta kandidátka do toho Evropského parlamentu bude 22 člena. Protože máme 22 poslanců tam. Já si myslím, že Česká republika má 21. Ale teďka dokonce nevím, jestli po vystoupení Británie z EU, jestli se nám to dokonce i o jednoho nesnížilo. Ale teď si mě trošku zaskočil, jo. Já měl za to, že tam máme 22, ale říkám, možná se pletu. Jako Česká republika. Jo, to bych ne... Tak, Česko zastupuje 21 poslanců, 21. Takže ano, měl jsem pravdu, je to 21, ale teď nevím, jestli se to třeba nebude měnit, snižovat ještě, ale
Teď má 21, je to tak, je to tak. Takže kandidátka, společná kandidátka SPD a Trikolory bude mít stejný počet kandidátů, jako je počet poslanců v Evropském parlamentu. Jako obvykle. Jasně, ale dávají se tam jako náhradníci ještě. Ano, ano, ano. Jo, ano. Takže tam to může být ještě, něco víc. To může být, no. Jo, takže, a, takže uvidíme, no. Jdeme dál. Ty jsi říkal tady o tom... Jako v každém případě ještě, my jsme se domluvili s našimi krajskými organizacemi na naší konferenci, kde bylo asi 300 delegátů našich krajských organizací, protože SPD nás přes 10 tisíc, jsme velkou stranou, že velkým hnutím i na celostátní úrovni. Tuším, že máme dokonce třetí nejvíc členů vůbec ze všech. Ale chtěl jsem jenom říct, že my jsme dali podmínku, ale to bylo stejné jako před 4 rokama, že každý kandidát SPD do Evropského parlamentu, že musí plynně ovládat jeden západní jazyk, protože v Evropském parlamentu se mluví v prvé řadě anglicky, na druhém místě znalost francouzštiny a na třetím je znalost němčiny. Takže samozřejmě tyto podmínky bude splňovat všichni kandidáti, které musí. Tam máme. Musí, my jsme to měli před 4 rokama, protože tak nemá smysl nominovat někoho, kdo se tam nedomluví, že jo? To tady předvádí třeba paní ministryně Černochová, která prostě prý neumí ani slovo anglicky a snad dokonce většina ministrů Fialovy vlády se ukázalo. No takže to prostě je potom velkou otázkou. Ale chtěl jsem říct, že no a zároveň tady nakupuje za 122 miliard prostě předražený americký stíhačky místo prostě, aby se modernizovaly násobně levněji gripeny. To opravdu, ale to je... A prostě... navíc ještě 77 Leopardů dvojek. No ale hlavně to je jedna věc. A navíc ale utajuje ty podmínky těch tendrů, že jo? Já myslím, že tam něco hodně smrdí podle mýho názoru a možná se ještě budeme dovídat teda docela zajímavé věci. Protože není normální, aby ty F-35 stály jednou tolik než u Izraelců. Paní Černochová se vymlouvá, ministryně obrany se ODS. No, že prejdná specifikace, prosím vás, tady může být, já jsem to konzultoval s odborníky. Ostatně máme mezi náma hlavní odborníka ve sněmovně na vojenskou oblast na obranu Radka Vícha, který má vystudovanou jak střední vojenskou školu, tak vysokou vojenskou školu a pracovali na generálním štábu a prostě léta, že jo, léta. A i v zahraničí pracoval, že ho zastupoval českou armádu i v Bruselu, i v Mali a tak dále. A prostě není možný i při jiné specifikaci, aby ty stíhačky stály jednou tolik. Ale to už jsme tady měli při dopravních letadlech CASA. No, jasně, no. Tak to... Taky stály dvakrát tolik, než byly no, pro nás. No, je to neuvěřitelný opravdu, co se tady děje s peněz občanů, jo. To znamená, takže takhle. Zeptám se tě, Tomio, já jsem se někde dočetl, že každým dnem se za tenhleté Fialovy vlády zadlužuje Česká republika 1 100 000 000 korun. A pak jsem se dočetl, že pan Stanjura byl proti tomu, abych byl objektivní, ale Fiala řekl, že na něj nebere ohled. Jedná se prý o další půjčce z Evropské unie ve výši 137 milionů eur nebo miliard. Tak, nejdřív okomentuju to, co jsi řekl o tom zadlužení. No, ona to v podstatě je pravda. Protože když se podíváš na letošní státní deficit, který je nejvyšší v historii samostatné České republiky, Fialová vláda nás zadluží letos o 295 miliard víc, ale jak víme, ten deficit už je 300 miliard. K tomu si vem obsluhu toho dluhu, úroky a obsluhu toho dluhu, no tak v podstatě, když má 360 dní v roce, no tak je to pravda. Je to vlastně v podstatě miliarda denně. No. A opravdu to, jak se chovají některá ty mainstreamová média, neříkám všechny, že chrání tu Fialovou vládu. Pojďte se, jak je chrání. Ano. Teď oni úplně vedou i tihleti někteří novináři, ale někteří novináři ze Seznam zpráv typicky, který je totálně prostě pro vládní médium, že jo. A tak to je opravdu úplně asi to hlavní nejviditelnější totálně pro vládní médium spolu s Českou televizí ještě. Tak prostě oni si neuvědomujou, že nás vedou úplně do záhuby. Protože takhle vlivný médium by mělo přeci popravdě říct, že je to nejvyšší zadlužování v historii České republiky, že to budou splácet ještě desítky let další generace Čechů, že prostě se tady prostě berou peníze našim potřebným lidem, posílá se do ciziny na úplný nesmysly, jo. A
prostě ta vláda, protože oni jsou si vědomí toho, že ty hlavní mainstream média chrání, tak opravdu se úplně utrhli ze řetězů. Dělají si, co chtějí a opravdu jdeme do mimořádně nebezpečné situace. Ale na co chtějí těch 137 miliard? Tak, a přestože tahle ta vláda vlastně za volební období, protože ty deficity jsou cirka 250 až 300 miliard ročně, tak oni skutečně zadluží Českou republiku v součtu cca o 1,2 bilionu korun navíc. Jenom upozorňuji, že letos poprvé v historii České republiky překonal státní dluh České republiky magickou hranici 3 bilionů korun. Což jsou úplně monstrózní čísla. Už jenom toto by mělo být na okamžitou demisi. Tohle to udělat Okamura, tak už mi dávno prostě věší z okna média, ale prostě týhletý vládě povolují úplně všechno, tý Fialově vládě. No a teďka si navíc si chtějí vzít ještě půjčku 137 miliard korun. Korun, ne euro. Korun. A je to od Evropské unie, která si ale na to sama půjčuje formou dluhopisů. Mm. Pozor. To znamená, Evropská unie nemá už žádné peníze. Evropské unie už došly peníze, to dluhová unie. Proto už opakovaně poslední roky bylo to i ty peníze na obnovu ekonomik po covidu, tomu se říkalo Národní plán obnovy, tomu projektu, tak opět to jsou peníze nikoliv, že nám je dává Evropská unie formu dotací, už by bylo dobré, aby ti obhájci Evropské unie přestali lhát. Jako jo, já už se to snažím říkat i v televizi, ale vždycky to tam někde prostě, to tam není slyšet, buď se to někde stříhá a podobně, nevím. Ale prostě lidi to na základě dluhopisů, za který ručí, ale, a to je důležitý zdůraznit, všechny členské země, včetně České republiky. Dneska se už vydávají dluhopisy EU se splatností rok 2056-2057, pro vaši informaci, to zná více než 30 let. Za 35 let se to bude splácet. A v podstatě už je to na mnoho dalších generací. Evropská unie je totálně zadlužená až po uši. Takže je to lež, že jsou to nějaké peníze z EU nebo nějaké unijní peníze. Ještě já odmítám úplně ten narrativ říkat, že jsou to evropské peníze. No tak to nejsou evropské peníze, protože například Švýcarsko není v Evropě a Norsko taky není v Evropě, Británie taky není v Evropě, jsou to evropské země. Oni schválně, ti zastánci Evropské unie, dávají rovnítko mezi evropský a unijní. Ano. Jo, aby pak mohli říct, že vy jste protievropský, což není vůbec pravda. Protievropští jsou oni, protože ničí Evropu. Jo, já jsem proevropský, SPD proevropským hnutím, ale jsme protiunijní. My naopak chceme zachránit Evropu, že jo, a oni ničí. Pojďte se na tu migraci, že jo, pojďte se na tu dluhovou politiku. To znamená, oni chtějí 137 miliard, si teď ještě půjčit, protože Česká republika je zadlužená až úplně po uši, kvůli Fialově vládě. Samozřejmě ty dluhy nastartoval Babiš, to je pravda, protože Babiš začal obrovsky zadlužovat Českou republiku. Covidem. Při covidu. No, ale pozor, to zase nemůžeme takhle říct. Při covidu sice ano. Ale jak to, že ostatní země, které taky měly teda ten covid, teďka nemluvím o tom, o té reálnosti, té rozby, to teď už jsme rozebírali tady xkrát, už je po covidu, ale jak to, že ostatní země to takhle narostlo zadlužení. No, protože tam neměli Babiše. No, takže ten argument covidem není správný. Andrej Babiš skutečně zadlužil Českou republiku nadmíru, to je pravda, ale to, jak to akcelerovala Fialova vláda úplně do nekonečných výšin, tak to ty výmluvy Fialovy vlády, že Babiš zadlužil, no, zadlužoval Babiš skutečně neřízeně a neodpovědně, to je pravda, protože SPD vždycky hlasovalo pro zvýšení důchodů, pro peníze invalidům a podobně, to jsme všechno dělali, ale rozhodně bychom nehlasovali například proto, a Poláci to pak rozporovali, protože se nasmluvali vakcíny proti covidu na roky dopředu, jako tomu Pfizeru a dalším, anebo do to všechno byl. To mám na mysli. A potom se to vyhazovalo všechno. Úplně zbytečně se tady nasmluvalo nekonečně vakcín na základě nevypověditelné smlouvy. Pak se to vyhazovalo i v České republice, to už i za týhletý vlády. A polská vláda tenkrát řekla, to rozporovala, odmítla platit to penále, že jo, těmhletěm nadnárodním farmaceutickým firmám. Takhle to znamená, Babiš tom neudělala například vůbec nic z týhletý věci taky a prošustrovali se peníze z okna. To znamená, já jenom říkám, že je potřeba to vidět skutečně střízlivě, ale zpátky k tomu dluhu. Takže 137 miliard navíc teďka bere půjčku. Bude to na Green Deal EU? To je ten tvůj dotaz, co se ptal, na co to bude. No je to šílený. To znamená, Fialová vláda si bere 137 miliard navíc ještě na to, jak nás zadlužuje k tomu, aby mohla ještě více zdražit životy českým občanům. Že ten Green Deal je co? To je jenom ano. Vždyť se podívejte.
Ten Green Deal, to je úplně zrůdný. Zavírají se uhelní elektrárny, přitom máme uhlí na 50 let. Nechtějí nám povolovat už dostavbu jaderných elektráren, že jo? Teď teďka reálně hrozí a mluvili o tom i analýza České energetické přenosové soustavy ČEPS, že jestli to takhle půjde dál, tak v roce 2027 přestaneme být soběstační v elektrické energii. Ale za 4 roky už. Protože budeme muset zavřít uhelný elektrárny. Ano, ano. A teď se postupně se utlumujou, že jo. Ano, to znamená, že to jde od 10 k 5. A na ten Green Deal, do čeho se teda bude investovat z těchto? Úplně přehnaný zateplování. Opět je to přehnaný opatření. To znamená, podívejte se, kolik stála třeba Fabie dřív. Stála po 300 tisíc korun. Dneska už všechno stojí přeci, i malý auta zdražily takovým stylem, že se přestávají stávat dostupný pro běžného občana. Potraviny se zdražily samozřejmě. Ano, jedním z tím zásadním důvodem, nebo tím hlavním zásadním důvodem je Green Deal, ano. Ano, je to tak, to tak prodražuje výrobu potravin, že v podstatě se všechno strašně zdražuje. Proč myslíte, že se zdražují léky tolik? Opět je to přehnanýma požadavkama na ty, prostě i na ty chemikálie, které se tady vyrábí a který se vyrábí léky a podobně. To znamená, jako zpátky k té půjčce. 137 miliard si vláda půjčí na financování projektu vyplývající z Green Dealu. Jo, to znamená, vlastně oni si půjčují na to, aby nám dál zdražili životy. Jo, jako tahle ta fialová vláda musí okamžitě pryč. To je strašný. A do toho, já nevím, jestli jste to slyšeli, ale teďka je předsednickou zemí Evropské unie Španělsko. A když teda na začátku července v Madridu zahajovala to předsednictví Španělská Ursula von der Leyenová, předsedkyně Evropské komise, tak vyzvala všechny členské státy, aby poslali Evropské unii 100 miliardy eur další, protože Evropská unie nemá peníze a chce další příspěvky. Jediný, protože nemá peníze. Takže znova říkám, je potřeba přestat říkat skutečně to, že Evropská unie nám dává nějaké peníze. Všechno jsou to peníze na dluh. Na dluh a jsou to peníze naše. Ano. Není to pravda. A když do toho započítáte to, jak tady vyvádí ty dividendy z České republiky, tak my jsme dokonce mínusu, jak mimochodem řekl je renomovaný francouzský profesor a ekonom Tomáš Piketty, který to celý propočítal. To znamená, není to pravda. A navíc i tyhle ty evropské unijní dotace. Teď je to závěr, konečně zveřejnil závěr dlouhodobého zkoumání nejvyšší kontrolní úřad český a prezident nejvyššího kontrolního úřadu, pan Kala, nejvyšší kontrolní úřad zkoumal všechny dotace od roku 2014 do roku 2022. Za 8 let, za poslední roky, to znamená, je to obrovská kontrolní činnost to byla. Teďka zveřejnili výsledky. Úplně to zapadlo, protože ty mainstream média o tom nechtějí psát. Já jsem to nečetl. Protože je to proti Unii je to. A je to proti Fialově vládě i proti Babišovi je to samozřejmě. Protože on nejvyšší kontrolní úřad píše, všichni si to můžete dohledat, to je oficiální, je to jediný kontrolní vlastně závislý orgán České republiky, je to ten největší úřad, že jo. A že za tuto dobu Česká republika vyčerpala na dotacích 750 miliard korun. Přičemž většina těch projektů splnila ten účel podle těch podmínek pouze z 10%. Mm. To znamená úplně vyhozený peníze s oknem. A prezident NKU, nejvyššího kontrolního úřadu Kala, řekl, že česká ekonomika se stála prostě z tržní ekonomiky dotační ekonomikou. To znamená, že to je úplně špatně, protože už se dělají dotace, už se dělají projekty jenom kvůli dotacím, nikoliv pro užitek. Ano. Takže česká ekonomika přestává být vůbec akceschopnou kvůli Evropské unii. Takže to, že se tady někdo zaklíná dotacema, že jsme dostali dotace, je to lež. Jo, a měli by přestat už tyhle ty prounijní Česká televize a všechny ty média typu Seznam zpráv opravdu měli by začít říkat pravdu. Jo, pravdu. Protože ty dotace z té EU, to je z 90% prostě byly, ty projekty nejsou naplněný tak, jak by měli. Kdybychom si ty peníze krátce řečeno nechali tady v České republice, těch 10%, tak si to využijeme podle svýho a mnohem líp a vůbec, jo, a ještě na tom vlastně tratíme. Mimochodem tímto bych chtěl teda zítra v 21.30 na CNN Prima se bude vysílat pořad, kam mě teda pozvali konečně na to téma, který jsem chtěl, bude to 40 minut, kde bude téma
proč je výhodné vystoupit z Evropské unie. Ekonomicky, opravdu ekonomicky, číselně jsem to všechno zargumentoval, je to 40 minut, myslím, že se to povedlo, ale oni to nějak budou sestříhávat, protože ten pořad byl delší, tak doufám, že tam nechají ty všechny moje hlavní argumenty. A přesně takže argument... to není živý pořad. Ne, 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 teď to bylo přetočený, ale ve 40 minutách přesně argumentuju, takže doufám, že tam nechají všechny ty moje klíčové argumenty. Tak argumentuju, proč je výhodné vystoupit z Evropské unie a že je to pro Českou republiku neprospěšné. Proto já to pak dám na sítě, budeme to sdílet všude, protože spoustu lidí právě, kteří jsou prounijní, tak nebo ti prounijní, často ti aktivisté, kteří podporují Fialovou vládu, tak schválně právě překrucuje tyhle a pořád se ptají, ale to není výhodný, říkají, a nemají argumenty, ale přitom žádný. Pořád říkají, ale Česká republika nepřežije. Není to pravda. Podrobně jsem zargumentoval ekonomicky, číselně, statisticky, že je to výhodné pro Českou republiku, je to výhodné vystoupit z Evropské unie už v tom střednědobém horizontu. Ale to mi tady říkal, když jsem tady měl v pořadu pana Jindřicha Rajchla, tak on mi tady říkal, že oni jsou někdy v budoucnu vystoupení z Evropské unie, z NATO, ale v současné době, že to nejde, protože bychom to nepřežili. A já jsem říkal, ale já si myslím, že bychom to přežili. Tak. Byly by veliké sankce vůči Evropské unie, ale přežili bychom to, když budeme v Evropské unii, nepřežijeme, protože ona nás zničí. Tak. Rozpustí nás. Tak já nevím, jaké sankce by to přesně měly být, protože žádné sankce nikde zmiňovány nejsou. No podívej, jak dělali nohy a problémy Velké Británii. No, ale žádné problémy ve finále neudělali. No, jako ale... protože oni sankce nikde za vystoupení z EU zmiňovány nejsou. Ale tam oni říkali 300 miliard pokuty a takovýhle věci, jenže ty se na ně vykašlali. No, stejně tak, není nikde na psáno, že by se měli vracet jakékoliv dotace. To bývá častý dotace. Není to nikde napsáno. Není to tak. V tom případě ovšem... takže. A co týče pana Rajchla pro, tak to teda slyším tady poprvé, protože pan Rajchl celou dobu říká, a viděli jsme to všichni ve videích a viděli jsme to i všichni v pořadech, kde vystupoval, že jsou pro bruselskou stranou, že jsou pro členství České republiky v Evropské unii. No, on říká, že jednou. No, ale to nejdřív já se musí, to já ještě zaglosuju. Nejdřív se musí, říká pan Rajchl, nejdřív se musí zbavit Česká republika Fialovy vlády. Pak se teprve může jednat o vystoupení z Evropské unie. Tak. Teď ne. Tak tohleto, tyhle ty alibistický názory už jsem slyšel, tady je potřeba principiální přeci postoj. To znamená, pana Rajchla jsem slyšel opakovaně v pořadech, kdy říká, že jsou pro členství České republiky v Evropské unii. Za druhé říká, že jsou proti referendu o vystoupení z Evropské unie. A za třetí místo předseda toho pro, nějaký pan Vacek, opakovaně adoruje politiku NATO. Ano, to a že Česká republika má být součástí NATO a tak dále. Takže jestli teďka mírně obrátil s tím, že někdy budoucí má vystoupit, tak kdy zase obrátí takový člověk? Kdy zase obrátí? Nebo nemá v takto principiálních věcech jasné postoje? Myslím, že ten postoj je jasný, SPD postoje nemění, nemáme ohebnou páteř. A pak, když někdo vidí, že mu nestoupají preference, nebo že mu dokonce klesly, a teď najednou říká, že někdy v budoucnu něco, co by a jak by, pojďte se, já tomuhle tomu nevěřím. Prostě SPD říká jasně, my jsme pro referendum o vystoupení z EU, pak, když takové referendum prosadíme, tak já budu hlasovat pro vystoupení z EU. Umím si to velmi dobře, nebo umíme to zargumentovat, jsme připraveni. Viz zítřejší pořád, je to znova zopak, už jsem to v televizi někdy v minulosti všechno zargumentoval. Ty analýzy jsou jasné, máme to připraveno. Je potřeba samozřejmě posílit spolupráci i ve V4, kterou naopak rozbila Fialová vláda. To znamená, je samozřejmě ideálně postupovat v tom bloku Maďarsko-Polsko. Uvidíme, jak dopadnou volby na Slovensku. Jestli vyhraje Fico, chopí se vlády, tak myslím, že se Slovenskem znova se může navázat nějaká spolupráce hlubší i v tomto ohledu. A samozřejmě v tom bloku těchto zemí, které mají už dohromady 65 milionů obyvatel, tak samozřejmě, tak to už je téměř čtvrtina obyvatel Evropské unie, pětina, no tak to je samozřejmě úplně jiný postup. To znamená, to je přesně ten plán, to je přesně ten postup a je potřeba tímto vytvářet obrovský tlak na Evropskou unii. Ostatně Viktor Orbán to teďka řekl správně velice před několika dny,
No, že vlastně Česká republiku, Fialová vláda je plně na straně federalistů z Bruselu, že ve V4 zbylo jenom už Polsko a Maďarsko. Ano. A teď čekají na výsledek slovenských voleb a zatím možná to dopadne tak, že i Slovensko se vrátí zpátky do ke spolupráci V4. Já si přeju, aby Fialová vláda padla, aby jsme se k té V4 vrátili také. To znamená, to, co říká pan Reichelspro, to, co říká pan Reichelspro, že Česká republika má být členem Evropské unie, že bruselská politika je v pořádku, že politika NATO je v pořádku, co tam říkají, s tím já absolutně nesouhlasím a je vidět tady ten zásadní rozdíl. Nesouhlasím ani s tím, že jsou proti referendu vystoupení z EU, protože přeci v referendu rozhodují občané, nikoli v elity. To znamená, vidíte tady základní rozpory v programu mezi SPD a tím pro a to pro je programově, jako z tohoto pohledu je bezesporu nejbližší programy Fialově vládní pětikoalici. Ty taky říkají, že a Andreji Babišovi, protože ty říkají přesně tohleto přeci ohledně Evropské unie. A samozřejmě v případě příští rok jsou volby do Evropského parlamentu a já jsem před chvílí natáčel pořad na televizi Nova, ten se bude vysílat 20 minut teďka v neděli dopoledne v rámci snídaně na Nově. Ptali se mě taky na to a já jsem tam řekl jednoduchou věc, ptali se mě na toho pro a pana Reichla, jestli s tím budeme spolupracovat. Já budu rád spolupracovat s každým, když se dostanu do sněmovny, tak proč ne, že jo, já se dostanu nebo na jiných úrovních, ale ptali se mě si na kandidáce do evropských voleb a já jsem jim řekl jednu věc a musel jsem se pousmát. Jak může být na kandidáce SPD zástupce strany, která říká, že je pro členství České republiky v EU, že politika Bruselu je v pořádku, že nechtí referendum o vystoupení z EU? To přeci by nás rozmetali média úplně v tu danou chvíli. To přeci nejde. Taková strana se hodí na kandidátku třeba, já nevím, TOP 09, nebo já nevím, jiné probruselské strany, že jo, nebo ODSky, že jo, ale těžko může být na SPD, když je to v přímém rozporu s politikou SPD, že jo. Navíc my máme v názvu přímá demokracie, ten, kdo odmítá referendum, to je přeci úplně špatně. On nikdy neřekl. Já jsem slyšel prohlášení pana Reichla, že by rád se dostal do Evropského parlamentu, aby mohl pracovat na jejím rozkladu Evropské unie a reorganizaci. Přitom už neřekl těm svým příznivcům, že pokud by se i dostal do Evropského parlamentu jako zástupce strany pro, tak nebude zařazen do žádné frakce a tím pádem tam nemá vůbec žádnou moc. Tak, zaprvé, to, co říká pan Reichl, je úplný nesmysl, protože to tady už 20 let říká ODS, pan Zahradil, europoslanec Zahradil, který je 25 let europoslancem za ODS. Vzpomeňte, co tady ODS už asi 25 let říká a věšela bulíky lidem na nos. Říkali, my chceme rekonstruovat Evropskou unii. My chceme změnu Evropské unie zevnitř. A já jsem celou dobu říkal, že to utopie a nesmysl. Je to lež, jsem jim říkal. Říkal, ne. A to i média říkali. Pane Okamuro, vy chcete tady vystupovat s EU jako jediná varianta. Vy říkáte, že Evropská unie je nereformovatelná. Ale tady ODS říká, že to chtějí reformovat. To vždycky říkají reformovat. A jaký je výsledek ti 25 politik? Jenom příliv obrovských migrantů k žádné reformě nedošlo. Jo, jenom jde všechno k horšímu. Obrovský příliv migrantů od roku 2015, nastupující cenzura, diktát z Bruselu na všechno úplně, sankce vůči Maďarsku, Polsku, každý, kdo se vzepře, teď migrační pakt, že chtějí přerozdělovat migranty a pan Reichl tady po 25 letech, co ODSka říkala to samý a selhala a nic z toho se nesplnilo, tak říká to samý. Teď je to úplně, to je tak alibistický, řekl bych až jako nepravdivý přístup na oklamání voličů, nezlobte se na mě. Evropská unie, znovu opakuju, je nereformovatelná, teď to přeci všichni vidíme. Evropská unie musí skončit a není jinou variantou, než ukončit projekt Evropské unie a vrátit se k tomu projektu úzce spolupracujících suverénních svobodných států bez diktátu Bruselu. To prosazuje naše vlastenská frakce. Abych ještě doplnil to, co ty si říkal. Ano, to je taky pravda. Protože v Evropské unii, stejně jako v českém parlamentu, když nejste členem nějakého poslaneckého klubu, tak vlastně nemáte šanci cokoliv prosadit. Musíte v bloku. A v celém Evropském parlamentu je pouze jedna vlastenecká euroskeptická frakce. A je to ta frakce, kterou je členem SPD už od roku 2015. A
Vlastně za každou zemi v té frakci, v té které frakci, může být jenom zástupce jedné strany z té země. To nemůžou tam být dvě. To za SPD od roku 2015 po celou dobu s Marine Le Pen, s Mattem Salvinim a s dalšími členem této jediné euroskeptické vlastenecké frakce, která je v Evropském parlamentu. To znamená, i kdyby se teoreticky pan Reichels pro dostal do Evropského parlamentu, tak jsou to vyhozené peníze. Jo? Pět let mu budou lidi platit plat. Ale protože on nebude moc být členem žádné vlastenecké konzervativní frakce, tak jsou to, tak tam bude jenom pobírat plat a nikdy nic neprosadí. Nikdy. V Evropském parlamentu máte prostor na projekt dvě minuty, jak víte, takže se ani nevyjádříte. Takže všechno je potřeba předjednat v zákulisí v rámci těch frakcí. A nikdo se nebaví s jednotlivým europoslancem, když je jich tam přes 700, ale jenom v rámci té silné frakce. My jednáme, jak asi mnozí z vás víte, tak SPD má uzavřené memorandum s maďarským Fidesem Viktora Orbána. I mý kolegové z frakce jednají se španělským Voxem, jednají s polskou práva spravedlnost, která vládne v Polsku. Prostě máme rozdělené úkoly, jednáme prostě skrz na skrz vlastenecké a konzervativní euroskeptickými stranami, takže se snažíme vytvořit co nejsilnější frakci. Takže samozřejmě i to. No a za A. A za B, pan Reichels proby ani nemohl být členem naší frakce, kdyby to hypoteticky bylo možné. Protože teď říká, že Česká republika má být členem EU a Evropská unie v pořádku, tak jak může být členem této frakce? To všichni vidí a všichni to mají, všichni o tom ví. Takže jenom chci říct, že proto je důležité netříštit cíly. A na druhou stranu musím říct, já nechci nikoho nějak už víc jako komentovat takhle, jo, ale řeknu vám jenom svůj osobní dojem. Vidím, že už má být přestávka. Ale já jsem myslel, že když někdo chce zlepšovat životy českých občanů, že by měl snad kandidovat do sněmovny. Protože ve sněmovně se děje politika pro české občany. No, přesně tak. A v okamžiku, že tady vznikne nová strana a po pár měsíců předseda strany řekne, že chce utéct do Evropského parlamentu, kde jsou velké peníze na platu, tak přeci v Evropském parlamentu nemůžete nějak ovlivňovat českou politiku, tady tu národní, nemůžete ovlivňovat důchody v Čechách, nemůžete ovlivňovat české daně, nic. Takže mě to spíš připomíná trošku, no nechci být teda úplně jako neto, je to moje domněnka, ale přeci představte si, že Okamura by založil stranu a šel kandidovat do Evropského parlamentu. To je jasný útěk prostě z české politiky. Je to podivný. Je to útěk z české politiky a mě tohle to někdo, kdybych to viděl, tak je jasný, že chce jenom prostě se dostat do Evropského parlamentu a utíct v podstatě z České republiky, z české politiky. To prostě tak je a proto já jsem do Evropského parlamentu nikdy nekandidoval, přestože jsou tam mimochodem v Evropském parlamentu europoslanci mají prostě vysoký platy, vyšší než mají český poslanci, to jenom říkám jako mimochodem, ale prostě ten můj politický boj za lepší životy občanů se odehrává přeci v poslanské sněmovně. Jo, tady, takže... A ne v Bruselu, ano. Takže tohle to mi připadá jako hodně, hodně podezřelý, musím říct teda. Hodně, hodně podezřelý a určitě zatím není boj pro české občany, protože to by ten se odehrává ve sněmovně. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme čtvrtelníky přestávky a vy můžete psát už teď na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 připomínky, dotazy a cokoliv. A až se zase po čtvrt na 9 uslyšíme, tak budete moci volat i přímo do vysílání. No a my si teď dáme tu čtvrt hodinku těch přestávky a písniček. A já se těším na vaše otázky. Mějte se hezky. Máme po přestávce. A já ještě jednou vítám Tomio Okamuru. Tomio, ještě jednou vítej a dobrý večer. Hezký večer tobě i posluchačům. A jdeme se podívat na vaše dotazy. Tak jsou tady nějaké SMSky, tak já hned začnu. A znova říkám, můžete i volat. Tak už to otvírám. Dobrý večer, vážení pánové do studia. A pozdravím aj všetky, tak nebo nezvím mu telefon. Takže my si bereme sluchátka a beru ten telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se, ano. Tak, můžete hovořit. Tady je Vojta ze severu, zdravím vás, pane Kapalé, a zdravím pana Tomia. Já se nechci tak nějak zeptat, ale spíš bych chtěl nějak naznačit, jakým způsobem by SPD mohlo získávat další členy.
protože já jsem chodil na demonstrace, říkal jsem, že jsem ze severu, takže jsem chodil v Liberci a tedy a pozoroval jsem skladbu těch demonstrujících a zjistil jsem, že tam je většina příznivců SPD a členů SPD, ale chybí tam ta složka těch sociálních lidí, kteří jsou, jak říkal Tomio, na dlažbě, ten 1 milion. A ten 1 milion lidí už nevěří na nějaký řeči z pódia nebo z parlamentu. Ten by chtěl okamžitou pomoc. A jak to udělat? Každá organizace ve větším městě, členská SPD, by mohla tady ty lidi podchytit, osobně je navštívit a přesvědčit je, že SPD tady těm lidem pomáhá, že to není ta špatná dezinformační organizace. Ale že by pomohla nejenom teda slovně a psychicky, ale třeba by se vytvořil, je to můj nápad, nějaký fond a z toho fondu tady těm lidem dát materiální pomoc. A takhle ty lidi získávat. Dobře, prosím, to mělo. Tak. Poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Ano, ano, ano. Na skle. Děkuji. Tak děkuju za ten podnět, samozřejmě. Každý, kdo by se chtěl stát členem SPD a my budeme rádi, je nás už přes 10 000, tak na webových stránkách www.spd.cz stačí vyplnit elektronický formulář a z té naší krajské organizace, když na základě adresy, tak se mu naši členové, kteří to mají na starosti, ozvou a domluví si s ním schůzku nebo ho pozvou toho zájemce na setkání. Takže samozřejmě tímto způsobem my pracujeme. Ostatně, teď jsem to viděl i v médiích, že tuším SPD je pouze jednou ze dvou politických stran, které roste počet členů, jinak všem ostatním ubývají. Takže my se samozřejmě snažíme takhle pracovat. Se týče těch občanů, kteří třeba, jak jste mluvil o nějakém větším množství občanů, tak samozřejmě bychom rádi je podchytili. Teď je důležité, abychom samozřejmě v případě získali kontakty na ty občany, kteří by měli zájem komunikovat, takže jestli máte nějakou možnost nebo něco, tak samozřejmě, když ty kontakty nám dáte, tak my ty občany rádi oslovíme. Když nám třeba občané píšou, že by rádi měli se něco dozvěděli víc o práci SPD, tak my si je dáváme do mailingu, jo, aby jsme je zkontaktovali, dostávají od nás různá usnesení, můžou na to samozřejmě reagovat. Takže my různými způsoby samozřejmě takhle pracujeme. Já si opravdu nemyslím, že by snad o SPD si většina občanů myslela, že tady probíhají nějaké dezinformace, co naopak vidím ty průzkumy veřejného mínění a určitě jste je mnozí z vás viděli, tak Fialově vládní pětikoalici důvěřuje pouze 30% občanů České republiky a samotnému premiérovi Fialovi důvěřuje pouze 20% občanů České republiky a naopak, co já slyším, tak slyším informaci, že největším dezinformátorem v České republice je premiér Fiala, protože sliboval před volbami, že nebude zvyšovat daně, teď dělá pravý opak a ještě lidé říkají druhý argument, po vypuknutí konfliktu na Ukrajině, tak řekl v loni na jaře, do hlavních médií tady v Čechách, že Česká republika je ve válce, přitom v žádné válce nejsme. On by nás asi do ní rád zatáhl, ale my v žádné válce nejsme. Takže já to vidím poměrně jinak, ale máte pravdu určitě v tom, že my chceme konkrétně pomáhat lidem, chceme oslovat občany s našimi konkrétními návrhy. Co se týče toho fondu, tak samozřejmě v okamžiku, že budeme ve vládě, tak samozřejmě není potřeba vytvářet fond, ale v souladu s naším programem přesměrujeme finanční prostředky, jako nebudeme utrácet za nějaké drahé zahraniční zakázky na předražené americké stíhačky. Rozhodně nebudeme posílat desítky miliard na Ukrajinu. Rozhodně nesouhlasím s tím ani, aby se posílali na Ukrajinu zbraně. To naopak podporuje Fialova vládní pětikoalice společně s hnutím ANO. To je potřeba zdůraznit. ANO, i hnutí ANO podpořilo posílání zbraní na Ukrajinu. A my si naopak myslíme, že posílání zbraní do probíhajícího konfliktu, jak to vidíme i v historii, tak ten konflikt prodlužuje utrpení lidí, prodlužuje, zvyšuje počet obětí a je potřeba tlačit naopak na jednání a mírové řešení těchto válek a konfliktů. To znamená,
Určitě my ty občany bychom rádi oslovili, proto taky po celé republice probíhají i setkání s našimi poslanci, proběhlo už desítky besed jenom od jara, proběhly setkání, na který jsem byl já, o víkendu zase jdu za občany, právě mimochodem k vám na sever. A takže se snažíme všem možnými způsoby být přímo v kontaktu a samozřejmě, když bychom byli ve vládě a my chceme být ve vládě, tak samozřejmě, jak jsem mluvil už o financích, fond pro vybraných pár lidí, to je jedna věc. Druhou věcí je, to je jedna věc, ale nevím, jak by to pomohlo většině lidí v České republice, kteří potřebují pomoc. Já myslím, že systémovým řešením je skutečně, aby SPD bylo ve vládě. Je potřeba skončit s tím zdražováním, je potřeba prostě, aby Česká republika, český občan byl na prvním místě a my chceme plošně životy, zlepšit životy všem slušným občanům v České republice. Tak jdeme na tu SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové, do studia a pozdravujem aj všetkých poslucháčov rádia. Rád by som potvrdil slova pána Okamuru o prítomnosti americkej armády na Slovensku v čase, kedy atrament s podpisom prezidentky Čaputovej ani neuschol na smluve. Je to hrozné. A to sú u nás podmienky okupácie ešte horšie ako v Česku. US Army môže ku nám priniesť, prevážať, nakládať a skladovať doslova akýkoľvek materiál, to je včetne zbraní hromadného ničenia, bez akejkoľvek našej vedomosti a možnosti kontroly vo vzduchu, po zemi, ako aj po vode. Dokonca trestné činy spáchané vojenským, ale aj civilným personálem USA s maximální sazbou odňatia slobody do 3 rokov ani nie sú povinni oznámiť našim úradom. Respektíve naše úrady ich nemôžu stíhať a tedy získávajú brutálnu imunitu, pretože sazba do 3 roky pokrývá na Slovensku aj závažné trestné činy majetkového, ale aj násilného charakteru. Mimochodem tá doložka, ktorú pán Okamura tiež spomínal, za kterou stojí naša prezidentka, ktorej jméno mi nejde ani na hubu, nie je nejako záväzná pre americkú stranu. Bolo to doslova ondulovanie teplého vzduchu. S pozdravom, Slavo Kiš z Komárna. Tak děkuju za ten podnět, za tu SMSku. Jsem rád, že plně potvrzujete ty moje informace, o kterých jsme tady hovořili. Je to tak, je to bohužel tak a já jsem předtím varoval tady v České republice. Znova zopakuju, že SPD bylo jedinou stranou v parlamentu, která hlasovala proti této smlouvě ČR USA. Naopak hnutí ANO se spojilo s Fialovou vládní pětikoalicí a jejich společnými silami si to prohlasovali. Docela zajímavá další SMSka. Dobrý večer ve spolek. Zajímalo by mě, jak se staví strana Svobodní k eventuální spolupráci s SPD. Děkuji a to by bylo, aby těch 25% nebylo. Zdraví Jiří Langmajer. To vůbec nevím, protože to je otázka na Svobodné. Já nevím, my jsme nabídli spolupráci všem konzervativně či vlastenecky smýšlejícím subjektům, jenom takže to je otázka na SPD. Svobodní se nějak nepřihlásili do toho. Já vím, že jste oslovovali už před minulými volbami v roce 2021 a nějak nereflektovali, že jo? Tak my jsme je vyzvali ke spolupráci v komunální volbách, které byly v loni na podzim. Vedení Svobodných to nepodpořilo. Finální výsledek byl, že Svobodní v podstatě vůbec nikde neuspěli. Takže je to škoda. My bychom měli zájem o spolupráci. Na druhou stranu, teď jsem byl na veřejné debatě s občany v Praze. Konalo se to v sále pražského magistrátu, protože už máme i naše zastupitele, takže můžeme ten sál využívat. A byl tam zástupce, nebo to snad to byl dokonce předseda Pražské organizace Svobodných. Takže já jsem to uvítal. Pozvali jsme tam i zástupce dalších, řekl bych, menších stran. Myslím, že je to tak v pořádku, protože jak jsem říkal, my se snažíme stmelovat, my se snažíme slučovat vlastenecké konzervativně smýšlející občany. Takže my budeme za spolupráci se Svobodnými také rádi a
když budou chtít spolupracovat, tak my jim tu ruku ke spolupráci podáváme, jako spolupracujeme s Trikolorou, tak určitě, proč bychom nespolupracovali taky se Svobodnými. Oni sice mají v různých okamžicích jiný program, ale se týče toho náhledu na Evropskou unii, tak ten program je určitě blízký SPD, takže, nebo aspoň býval blízký SPD, teď nevím, jak to mají, ale býval, tak nevím, jak je to teda teď, protože už je tam jiné vedení než z té doby, co tam byl pan Mach. Takže určitě, když my jsme rádi, my budeme spolupracovat rádi s každým, s kým spolupracovat lze. Tady máme další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím předsedu jediné vlastenecké, říká to správně, jediné vlastenecké straně v parlamentu, SPD. Zdravím. A já chci jenom poděkovat Tomáčovi, že byl na srazu Svobodného rádia. Jo, ten osobní, takový ten, to obětí a ten kontakt, to je to, co člověka žene dopředu, protože někomu věří. Má nějakou jakoby vizi a ta vize je program SPD. A děkuji moc, protože tady bychom mohli o programu SPD hovořit dalších 6 dní minimálně a děkuju moc, Tome, a děkuju moc Svobodnému rádiu a držme se, bojujeme a nezdávejme se. Děkuju moc, dobrou noc. Dobrou noc. Taky děkuju. Zeptám se doplnění otázky, protože jsme se od toho o tom nebavili, jak jsi hodnotil sraz rádia jako z pozice SPD a vůbec jako z pozice člověka, který tam byl pozván a přijel. Tak já moc děkuju také za tento dotaz. Je to samozřejmě velmi příjemné to poslouchat a co slibuju, jako, tak já slibuju, že dál budeme bojovat za ten náš program, který je samozřejmě ve srovnání s těmi ostatními parlamentními stranami, se všemi ostatními stranami hodně unikátní. A co se týče toho srazu Svobodného rádia, ano, můžu úplně potvrdit to, co jste teďka říkal, vážený pane posluchači, protože ten osobní kontakt je i pro mě k nezaplacení, proto také pravidelně chodím prostě na setkání s občany. Teďka o víkendu jdu zase na velkou akci mezi lidi. Prostě pro mě je to strašně důležitá i zpětná vazba, co si lidé myslí, nejenom o politické situaci, ale taky o SPD. A je to hodně kontaktní a já to mám rád a vůbec se toho nebojím. Například na rozdíl od představitelů Fialovy vlády, který bez ochranky nejdou vůbec nikam. To znamená, a oni ani nikam nechodí, ale když už někam jdou, tak jdou s ochrankou a to dokonce na nákup, jak jsem tak viděl. Tak to, no, je, já taky. To je neuvěřitelný úplně, jo, to je neuvěřitelný. Já si chodím nakupovat normálně sám a vůbec nechápu, že a jako tyhle ty věci, tohleto papalářské arrogantní chování. Ale teďka teda to setkání Svobodného rádia, tak to můžu vážení posluchači velice doporučit. Já už jsem byl na vícero setkání Svobodného rádia. Opravdu to bylo moc příjemné. Vlastně můžete se tam vidět s lidmi, které znáte vlastně celoročně z rádia. Jsou to lidi, jejichž hlasy vlastně slyšíte. Takže já jsem si to užil. Viděl jsem tam samozřejmě lidi, kteří třeba už jsem v minulosti, jsme se potkali na různých setkáních a takže to bylo příjemné, podali jsme si ruku, popovídali jsme. Já jsem se teda bohužel zdržel jenom poměrně, jsem tam byl asi hodinu a půl, protože následně už jsem jel na setkání s občany do České Lípy na městské slavnosti, takže v ten den samozřejmě jsem ještě jel i dále. Takže můžu doporučit, bylo to skvělý a patří poděkování celé redakci Svobodného rádia. A těším se na další setkání. Budeme to mít zase tam, protože se nám to tam líbilo. Ano. Dobrý večer, pane Okamuro. Volit SPD samozřejmě jako vždy budu, ale zeptám se. Máte podrobnější informace o vyšším zdanění živnostníků? Děkuji a ještě pod otázku. Prosím vás, zbláznili se tam už všichni v tom parlamentu? Děkuji, Marian K. ze Severní Moravy.
Tak já začnu odzadu, tak vím, že jste to mysleli jinak, ale doufám, že SPD se nezbláznilo a že dál děláme politiku přesně v souladu s programem, s politickým programem, který jsme slíbili lidem ve volbách. Co se týče toho zdanění živnostníků, tam podle toho, co zatím Fialová navrhuje, se nejedná o vyšší zdanění, ale o navýšení povinných odvodů. Tak ano, takže v podstatě je to samé bledě modrém. Ale je to jinak nazvané, ano. Takže tam se jedná o zvýšení povinných odvodů. To znamená samozřejmě, to je v podstatě daň. Jistě, protože jak sociální, tak zdravotní pojištění není pojištění, ale daň. V podstatě ano, protože je to povinné. Přesně tak. No a platí se to takže státu, nebo jasně pojišťovna. Oni to chtějí, ale já jsem se dočetl, že poměrně dost brutus to chtějí zvednout. Ano. Má to být poměrně značný zvýšení, já to teďka nemám v hlavě okolik, ale bude to samozřejmě, teď to nemám u sebe, ale no tak v řádu tisíců to je podle mě určitě, jo. No. A takže samozřejmě to je problém. Jinak, jak jsi mluvil i o těch datových schránkách, tak to SPD bylo proti samozřejmě, protože i ta povinných ty datové schránky pro ty malý živnostníky, tak to samozřejmě byl taky jeden důvod, proč řada živnostníků, který příležitostně si přivydělalo, tak samozřejmě rušili ty živnosti, takže tahle ta vláda, je to opravdu tristní, když ODS, která vždycky prostě před volbami říkala, jak je na straně živnostníků, tak je podrazila jako první. ODS ty živnostníky a jdou úplně proti živnostníkům, úplně jdou proti malým podnikatelům a naopak SPD hájí živnostníky a malé podnikatele. Mám tady docela zajímavou další SMS-ku. Ale vemu nejdřív telefon. Teďka jsme měli SMS-ku, tak mu telefon, pak se k ní vrátím, je velice zajímavá. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, pane Okamuro. Martin Doležel z Klatov. Já bych se chtěl zeptat ohledně té elektriky. To jako myslí vážně, že to ještě furt nechají zastropovaný na těch 6 korunách. A pak bych chtěl po vás, pane Kapale, jestli byste náhodou nerozvedl tu otázku, jak jste tam měl včera pana Zaděláka s tou retorikou vlastně celého SPD. Já bych to teďka asi přesně neformuloval tak, jak to řekl pan Zadělák, ale jestli byste se na to mohl zeptat. Děkuju moc. Já to řeknu všechno v pondělí v těch dopisech dopisy posluchačů. Teď na to není prostor. Mm-hmm. Jo, my jsme se o tom s Tomem bavili před vysíláním, ale tím bychom v podstatě zabili celou diskuzi, protože to je na další dobu. Tak já to potom vysvětlím v pondělí, ano? Děkuju. Tak děkuju za ten dotaz. Já děkuju Vladimírovi, protože já jsem ten pořád neslyšel, takže já jsem pouze tady něco, jsme se o tom krátce o něčem bavili, ale tak Vladimír se určitě k tomu vyjádří, že u toho pořadu byl jinak pan Zadělák je náš volič, co jsem tak slyšel, takže je to v pořádku samozřejmě a to, když naši voliči, já jsem to neslyšel, jo, ale určitě nebylo nic špatného a to, co když náš volič nás třeba upozorní na něco, že třeba nějakým způsobem bychom něco mohli lépe komunikovat, něco takhle, tak samozřejmě je to úplně v pořádku, protože samozřejmě, když máme přes 500 000 voličů máme a já si to strašně vážím a je to samozřejmě i velký závazek, tak samozřejmě občané mají různé názory, důležité je, že prostě jdeme za stejným programem, jdeme za tím programem, který prosazuje SPD a určitě my jako i strana máme co zlepšovat, že jo, protože není ten, kdo by se zalíbil všem, to je samozřejmě to, takže voliči mi běžně říkají, třeba pojďte zkusit dát důraz na to či na ono, takže já s to vždycky reflektuju, jo, a protože samozřejmě můžeme na něco třeba pozapomenout, zdůraznit dostatečně a tak dále, takže asi to bylo něco v tomto smyslu, takže určitě jsme rádi za každý podnět, jak prostě tu práci zlepšit, protože naším politickým soupeřem je samozřejmě v prvé řadě Fialova vládní pětikoalice a tu potřebujeme samozřejmě vyměnit. Co týče té ceny elektřiny, no tak to opravdu máte úplně perfektní trefný dotaz, protože zastropovat na prostě 6 korun za kilowatt hodinu elektrika, 3 koruny plyn, my už jsme na to upozorňovali v loni, že Fialová vláda, to bylo teda katastrofální selhání, že zastropovali takhle vysoko i ve srovnání s jinými zeměmi. To nebylo selhání, to byl zločin. Ano, to je prostě opravdu, no doslova, ano, je to zločin, protože v podstatě okradli naše občany o neskutečné peníze. Mimochodem, tady bych rád zdůraznil, že Česká republika, a už jsem o tom hovořil,
má, zatímco všechny ostatní státy střední Evropy mají pod průměrnou cenou v Evropské unii, mají plyn i elektřinu, tak Česká republika v obou parametrech je nad průměrem cenovým u plynu i u elektřiny. To je neskutečné selhání. A dokonce u plynu my máme, ten rozdíl je několikanásobný, několikanásobně dražší plyn máme než i než Maďarsko, Polsko či Slovensko. Dokonce Maďarsko má při meziročním srovnání má, mělo v loni nejlevnější plyn v celé Evropské unii. Zdůrazňuji, že ho dostává přímo. Nejlevnější plyn v EU mělo Maďarsko. A má i levnější cenu elektřiny než Česká republika, i Polsko, jo, má levnější i Slovensko, dokonce i Německo a Rakousko, jo, což je teda opravdu tristní, když exportujeme naši levnou elektřinu právě tam, do Rakouska, do Německa. Prostě je to absolutní selhání Fialovy vlády, je to opravdu zločin na lidech. A mimochodem, samozřejmě Fialová vláda s tím nechce absolutně nic dělat, protože oni jsou tak prostě zalezlí, a omlouvám se to slovo, do Brusele, že při meziročním srovnání, když srovnáte rok 2021-2022, tak ceny plynu v České republice narostly dokonce nejvíce v celé Evropské unii o 231% a ceny elektřiny narostly v České republice druhé nejvíce v Evropské unii po Rumunsku, a to o 97%. To je výsledek Fialovy vlády, kdy všem 10 milionům občanům České republiky a firmám vytahali zbytečně doslova desítky miliard z kapes na předražených energií, přestože vůbec jsme je takhle drahé mít nemuseli. Znova zdůrazňuji, ty výmluvy a lži premiéra Fialy a celé té pětikoalice na konflikt na Ukrajině je prach sprostá lež, protože znova zdůrazňuji, všechny okolní země kolem České republiky mají nižší ceny energií pod průměrnou cenou v EU. My jsme jediná země ve střední Evropě, která má ceny energií nad průměrem EU. A ten problém, kdyby to byla s Ukrajinou pravda, tak ten problém mají samozřejmě všechny okolní země, ale ani jedna z nich nemá dražší energie než v České republice. Je to totální selhání a upřímně já se divím, že občané ještě v uvozovkách nevyházeli tu Fialovu vládu z oken. Tak mám tady dotaz, teď mám SMSku, teďka byl telefon, tak teď mám SMSku. Ano, minulý týden jsem psala, že Babiš prostudoval smlouvu a je totožná s maďarskou, tedy pro nás neškodná. Zdravím vás oba, Libuše Dosedilová, Brno. Tak já vám na to odpovím jednoduše a už jsme to taky komentovali. Tak když je to neškodná, nepotřebná smlouva, tak proč pro ní hnutí ANO hlasuje? Já myslím, že to nezasluhuje další komentář. Tak, teď mu ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím z Brna. Pane Okamura, mnoho lidí vám fandí, ale trošku jste zklamal, protože vy několikrát se vám říkal, že Fiala je kolaborant a dostal za úkol zničit stát. A vy pořád máte strach to říci. To za prvé. A za druhé, až oni zavedou digitální volby, tak myslím, že to zmanipulují a nemáte nárok. A i kdyby ty volby nezmanipulovali, tak ANO půjde z ODS, protože teďka máte článek na aktuálně.cz, že koalice dává smysl z ODS. Takže jak se k tomu vyjádříte, k čemu? Tak děkuji za tu otázku. Takže ANO má jako koaličnímu partnerovi nejblíže k ODS, to už jsem říkal několikrát. Proto je potřeba se nenechat obalamutit, protože je to právě pro bruselská strana a pro unijní strana, protože Andrej Babiš prostě potřebuje ty miliardové dotace pro Agrofert, protože se bez nich Agrofert neobejde, ta jeho firma. Ale to je fakt, to není kritika, to prostě je fakt a víte to přeci úplně všichni. Tak samozřejmě on preferuje koalici s jinou probruselskou pro unijní stranou. Řekneme si na rovinu, ale co to znamená ODS? Teď to všichni vidíte. Porušování předvolebních slibů, zvyšování daní, byli pro migrační, jsou pro migrační pakt EU, okrádají důchodce. No jestli hnutí ANO půjde s ODS do koalice, tak přeci to je diskreditace a přímo bych řekl i politický podvod na voličích. To znamená, co z toho vyplývá. Když vidíte ty průzkumy veřejného mínění, tak hnutí SPD posiluje, ANO posiluje, pakliže bude tento trend se udrží, jako byl ten poslední průzkum Medianu z víkendu, tak v podstatě hnutí ANO bude pouze před dvěma volbami. Buď udělá koalici s ODS vládní nebo s SPD. A samozřejmě myslím, že tu koalici s ODS poté, co vstoupí ještě v platnost konsolidační balíček, neboli ten okrádací balíček, kterému se snažíme zabránit, ale stojí proti nám většina, tak samozřejmě dojde k velkému zdražení.
po té, co pocítí důchodci, že opět už po druhé za sebou přijdou o valorizace, tak si myslím, že Andrej Babiš si bude čím dál hůře tuhle tu koalici vysvětlovat. A důležité je z ruku v ruce, aby SPD mělo co nejlepší volební výsledek. Zatím SPD posiluje, budeme dál pracovat v tomto smyslu, budeme držet program. No a samozřejmě volič musí ve volbách napovědět. Jako volič nic nemusí, ale tak víte, jak to myslím, že volič napoví. A pakliže to bude tak, že prostě jako to vypadá teď, že ano, SPD 108, 110, už to bylo dokonce i víc na základě minulých průzkumů, no tak prostě SPD chce jít do vlády a my chceme jít do vlády v každém případě, takhle, chceme jít do vlády, máme tu ambici a je potřeba, aby hnutí ano, Andrej Babiš nezradil. Já bych jenom dodal k tomu posledně volejícímu pánovi, vidíte, přesně jste popsal rozdíl mezi německým voličem a českým voličem. V Německu za poslední rok německý volič poznal, že jediná strana, která to s nimi myslí dobře, je AfD. A taky to dává v průzkumech zcela jasně najevo. V některých místech je AfD, třeba na východě Německa, nejsilnější stranou, v Sasku, Durinsku. Ano, ano. A jinak je mezi druhou až třetí nejsilnější stranou. Protože německý volič si vyhodnotil, že AfD to myslí s nimi dobře a dělá všechno proto, aby těm lidem pomohla. Český volič namísto toho, aby se upevnil víru v SPD, hledá všechno možné, co by mohl najít negativního, pochybuje a je malověrný. Proto taky českém státě, nebo v Česku, České republice, má SPD jenom těch oficiálně 10-12%. Právě pro ten rozdíl mezi těmi voliči. A teďka? No, a ještě jsem chtěl komentovat, jak jste říkal, že premiér Fiala je kolaborant, tak a že to prý neříkám. No tak já jenom připomenu svůj 14. starý výrok, kdy nebo opakoval jsem ho, kdy jsem přeci říkal, že Fiala, premiér Fiala dělá vlastizrádnou politiku v souvislosti s tím, že prohlasovali ten migrační pakt EU. Je to, říkal jsem, že je to politický podvod na voliče, politický podvodník, protože přeci slibovali, že nebudou zvyšovat daně a zvyšují plošně daně. Takže já myslím, že jsou různý variace výroků, ale naším cílem samozřejmě je, aby ta Fialová vláda skončila, aby se lidem prostě dařilo lépe, abychom zlepšili životy a nějaké konkrétní, jestli to slovo nebo ono slovo, já myslím, že všichni to cítíme podobně, co se tady děje teďka. Teď si řekl zásadní věc. Zatímco pán usiluje o to, aby si nazýval Fialu kolaborantem, tak kolaborant není trestně odpovědný. Ty jsi ho nazval vlastizrádcem a to je jeden z nejvyšších trestně odpovědných činů. Tak teď tomu posluchači z Brna, co je lepší říkat? Že to je vlastizrádné, to znamená trestně odpovědné s nejvyšší sazbou, anebo kolaborant, když to trestné vůbec není. Přeberte si to. Další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Haló, haló. Tak tady je ticho, takže jdeme na SMS-ku. Dobrý večer, Vladimíre a pane Okamoro. Díky za pořad. Voliči SPD oceňují, že za celou dobu hnutí dodržuje daný program. Přesto z posledního výzkumu je zřejmé, že stojí na 10%, naopak ANO roste. Často si příznivci SPD kladou otázku, proč ANO s jejich v mnoha oblastech rozplnupnou politikou její preference trvale rostou. Říkáte, že volič to vyhodnotí. Bohužel se domnívám, že voliči toho nejsou plně schopni, což dokazují i ty narůstající preference ANO. Mám dotaz. Zda vy ve vedení se tím zabýváte a co děláte proto, aby program SPD dle mne jako nejlepší byl výrazněji prezentován. Trápí to mnoho lidí,
a takže se ptám i za ně, píše Marie. Děkuju Marie za tu otázku. Já jestli jsem se díval na ten, jestli jsem si nechal správně zanalyzovat ten průzkum Medianu, tak při bližším pohledu hnutí SPD narostl o 2% a hnutí ANO pouze o 1%. Takže k tomu nárůstu samozřejmě výhodou hnutí ANO je, že Andrej Babiš vlastní média. Samozřejmě v těch jeho médiích, ať je to 5 plus 2 i dnes, Mladá fronta dnes, Lidové noviny, Deník Metro a tak dále, tak samozřejmě tam dokáže v podstatě neomezeně prezentovat své politické názory, neomezeně prezentovat postoje. Takže samozřejmě to je obrovská výhoda, protože já nejsem ani miliardář, ani nevlastní média a tak podobně. To prostě tak je. Andrej Babiš vlastní rádio Impuls, jak víte, že jo, a další věci. Takže to prostě tak je, je to prostě silný soupeř, takže ty názory dostávají mnohem většího, se dostanou mnohem více občanům. To je jedna věc. Tam, kde je ta soutěž ovšem vyrovnaná a není to o penězích, například na sociálních sítích, tak třeba počet sledujících fanoušků Facebooku, tak se všichni můžete podívat, tak nejvíce sledujících fanoušků mám já, až na druhém místě Andrej Babiš. Takže tam, kde je to skutečně názorová soutěž bez peněz, ale bez toho jenom, co občané chtějí sledovat, tak tam ty síly jsou už zcela vyrovnané. Takže, ale chtěl jsem říct, ale o tom to není asi, ale o těch médiích to je 100%, teda musím říct. Jo. Druhou věcí je, že samozřejmě Andrej Babiš i díky hlasům SPD v minulém volebním období zvyšoval, se soustředil na skupinu s nejvyšší volební účastí, což jsou důchodci. Soustředil se na to správně, určitě. Já, kdybych byl ve vládě, my jsme bohužel byli zatím jenom v opozici, tak bych stejně tak se soustředil na důchodce, soustředil bych se na... Jejich 3,5 milionu přesně, a jsou to voliči. Přesně, 3,5 milionu mají nejvyšší volební účast tato skupina, takže se to Andrej Babiš vyhodnotil velmi správně, aby si to vyhodnotil úplně stejně, musím říct. A hnutí ANO Andrej Babiš nikdy neměl ve sněmovně většinu, takže i veškeré zvyšování důchodů bylo i díky hlasům SPD, to je potřeba zdůraznit. Nicméně samozřejmě, protože nevlastním ta média, tak to nedokážeme, bohužel máme omezené možnosti, jak to občanům sdělit, že bez SPD by důchodci nedostávali vyšší důchody. A třeba i zrušení superhrubé mzdy, no tak to byl návrh SPD, že my jsme to měli v programu, i díky hlasům SPD se to prosadilo minulém volebním období, takže díky nám prostě lidé mají více peněz v peněženkách, to samé paušální daň pro živnostníky, to byl přímo návrh SPD, že jo, paní Schillerová by to mohla potvrdit a také to potvrzuje zrušení daně z nabytí nemovitosti, přímo zákon SPD, který jsme tam měli podaný, že jo, a podařilo se nám ho prosadit a přesvědčit hnutí ANO, aby nám proto zvedli ruku, takže znamená, díky SPD se v té druhé polovině minulého volebního období, kdy už se ANO rozhádalo s ČSSD, respektive ČSSD se rozhádalo a ANO už se na ně nemohlo spolehnout, abych to řekl férově a pravdivě, tak hnutí ANO začalo jednat s SPD. Byli jsme opoziční stranou, ale my jsme konstruktivní, my se nechceme hádat ve sněmovně, my nikoho nebudeme se s někým hádat, my chceme, aby lidem se dařilo lépe a nechceme ztrácet energii nějakým politikařením a hádkami. Tak já jsem předložil hnutí ANO několik těchto zásadních zákonů, které v podstatě milionům lidí přinesly více peněz v peněženkách. Hnutí ANO to muselo akceptovat, jinak by padla vláda. My jsme byli opozice a podařilo se nám prosadit tyhle ty zákony. Zrušení superhrubé mzdy, zrušení daně z nabytí nemovitosti, paušální daň pro živnostníky, to je přímo návrh, který jsem prosazoval už od roku 2013, nepodařilo se mi to prosadit. Dokonce zvýšení sazeb finančních sankcí za týrání zvířat se nám podařilo prosadit v minulém volebním období, díky tomu druhé polovině volebního období, kdy už ČSSD, už té jejich koalici nefungovalo v té vládní koalici. Takže já jsem chtěl říci, že samozřejmě my samozřejmě pracujeme na tom, to, že ve skutečnosti jsme přinesli spoustu takovýchhle dobrých věcí pro všechny občany. No a samozřejmě, kdyby i ti seniori všichni věděli, že ty důchody se jim zvyšují díky hlasům SPD, tak ty preference by mohly být samozřejmě větší. Na druhou stranu, tam, kde hnutí ANO necílí, na rozdíl od SPD, tak zdravotně postižení spoluobčané, myslím, že řada z nich ví, vím to, že tady je hlavním zastáncem SPD, protože hnutí ANO
jak víte, tak se zdravotně postiženým občanům nevěnuje. Věnují se důchodcům jako seniorům, příjemcům starobním důchodů, kde my také to podporujeme, jak už jsem teďka vysvětlil. Je to díky hlasům SPD, ale třeba velkým tématem SPD jsou, a to hnutí ANO se tomu vůbec nevěnuje, jsou lidé v exekucích, tam se snažíme změnit ty pravidla pro exekuce. Jsme jedinou stranou, která chce zestátnit exekutory, naopak hnutí ANO odmítá zestátnění exekutory. Jak víte, přímo to odmítají explicitně. Ten náš návrh odmítli v minulém volebním období, proto to ani neprošlo. Co se týče zlepšování podmínek příspěvku na péči všeho možného pro zdravotně postižené občany, pro invalidy, tady je SPD v podstatě osamoceno ve sněmovně. Takže je potřeba o tom mluvit, takže jsem chtěl poprosit i vás, když tyto informace budete sdílet, sdělovat svému okolí, tak to bude určitě dobře a ty rozdíly jsou tady určitě jasné. Na druhou stranu, znova říkám, já žádná média nevlastním, takže se snažíme komunikovat přes sítě. Když nás pozvou do televize, tak se to snažíme komunikovat. Děkuju taky Svobodnému rádiu, že máme prostor tady vysvětlit naše názory. Já bych, Maruše, zdravím, jinak měl dvě připomínky k tomu, k té SMS-ce. Za prvé, mám známého kamaráda, který je člověk, který ví a má dobré styky, takže jsem se od něho dověděl, že agentury mají přímo zakázáno zveřejňovat ze strany SPD skutečný stav preferencí. Vím o tom, že minulém sčítání těch preferenčních hlasů to vycházelo SPD na 18%, ale muselo to být maximálně staženo na 12%. Jako důkaz uvedu posledních několik voleb, kdy vždycky všechny agentury před volbami dávaly SPD poloviční preference, než ve skutečnosti měli. To je důkaz jako hrom, Maruško. Takže nesmíte věřit těm preferencím. SPD roste, ale nesmí to být prezentováno, protože, jak známo, čert dělá na větší hromadu. Tohle to je taktika vládnoucí pětikolky a bruselských řitolesců. Je teda pravdou, že všechny ty mainstreamové průzkumy nás dosud velice, nebo drtivá většina z nich, nás velmi podhodnocovala před volbami, aby vlastně chtěli dát občanům záměrně mylnou informaci, že SPD je slabší než ve skutečnosti. V podstatě téměř všechny dosavadní průzkumy, když potom došlo k volbám, tak skutečný volební výsledek SPD byl vyšší, než nám dávali průzkumy. Takže samozřejmě průzkumům z tohoto pohledu nelze věřit. A prostě je potřeba, chtěl jsem poprosit, aby jsme prostě, je to bohužel smutný, jsme 30 let po sametové revoluci a nastupuje cenzura, nastupují zase tyhle ty neférové politické metody a my to musíme čelit tím, že prostě budeme věřit programu, že v úzovkách samizdatem se budou šířit informace ústní formou a je potřeba prostě přijít k volbám a musíme pracovat na té změně. Tak já to dělám taky tak. Spoustu lidí se ptá prostě, že pořád takhle bojuju za ten program a že je to taková sisyfovská práce, ale mě to tak nepřipadá. Prostě je potřeba být trpělivý a stát si za programem a jít prostě dopředu i po malých krůčkách. V minulých volbách v roce 2021 těsně před volbami měla SPD u těch agentur 6,2%. Mm-hmm. Měli ve skutečnosti bezmála 11%. Bez nějaký desetiny. To je téměř polovina. A tak se to děje průběhu celé doby při všech těchto průzkumech veřejného mínění. Tak, teď je mu telefon. Dobrý večer. Ahoj, pane Kapal, i pana Tomia. Není vás slyšet, bohužel. Vůbec? Velice špatně vás slyšíme. Tak to zkusme. Už je to lepší? Teď je to lepší, ano. Zdravím vás, pane Kapal, i pana Okamuru. Měl bych na pana Okamuru dvě otázečky. Chtěl bych se zeptat, jestli už ví nějaké podrobnosti o té
ohromný půjčce těch 18 miliard euro, nebo kolik to bylo, za kterou domluvil Péťa, aby jsme ručili všichni za to. A druhá otázka je ten vládní strop na energie. Pokud to dobře chápu, tak je to strop, nad který firmy nesmějí jít, ale můj dodavatel mě už několikrát při telefonátu o energii řekl, že nemůže jít níž, protože vláda určila takovou a takovou cenu. Tak jaká je pravda? Jestli je to teda strop, na který oni nemůžou jít, ale dolů jo, anebo prostě to určili, že za takovou cenu se to smí prodávat. Děkuji za odpověď a budu poslouchat. Tak to bylo proměněno. O tomhle tom se budu příští týden bavit s odborníkem, panem Ivanem Noveským, který to má v palt, řekl bych, v maličku, takže to je otázka spíš na něho, protože žádný politik to nemůže znát tak jako odborník. Takže bych radši, kdyby se o tom moc teďka nemluvilo, protože říkám, příští týden tady bude odborník, kde tedy to jasně vysvětlí. A ve skutečnosti, ale co mi říkal, co jsme se bavili, ano, oni mohou jít dolů, ale nechtějí, protože jim to vláda zakazuje. Tak, určitě Ivan Noveský je odborníkem, my s ním spolupracujeme, vystupuje i na našich demonstracích, na našich akcích a jsem za to rád. Je to, tuším, bývalý místopředseda energetického regulačního úřadu, takže skutečně je to renomovaný odborník, který byl potvrzen i jeho odbornost, že jo, prostě na téhleté pozici. Je to tak, že ano, ty firmy můžou jít dolů, ale nesmí jít více nahoru. A tady jenom, abych už to nerozebíral více, ono je to totiž ale jenom zastropovaná cena silové elektřiny. To znamená, je to plus ještě poplatky za distribuci a td. Takže ta výsledná cena na základě tohoto šíleného stropu, který nastavila Fialová vláda, výš než i v jiných zemích, tak je potom ne 6 hodin za kilowatt hodinu, ale může být třeba 9-10 korun za kilowatt hodinu. Taky 12 korun. Nebo třeba 12, jo. Takže to jenom krátce a určitě to nechám radši na Ivanu Noveskému, ale tu základní informaci jsme si určitě tady řekli. Jinak teď jsem si vzpomněl, že to, co jsi zmiňoval, jsme nezmínili jednu důležitou věc, a to je, co jsou ty elektronické volby. To se tady posluchač ptal před chvílí, to trošku vlastně zapadlo. Ano. Tak jenom velmi krátce. Prezident Petr Pavel, já opravdu teda ty nápady, co plodí, to já jsem to ale upozorňoval. Já jsem to upozorňoval, že ten člověk má opravdu kulantně řečeno velmi podivné nápady a nepřijatelné přímo nápady. Tak teďka nejnověji řekl, že chce legalizovat marihuanu a řekl druhou věc, že je pro zavedení elektronických voleb. A já za sebe říkám, tak samozřejmě my SPD prostě je konzervativní strana, my pro legalizaci marihuany hlasovat nebudeme. A ostatně máme v SPD i řadu ředitelů středních škol, ředitele středních škol, učitele na středních školách. No a kolikrát jsem slyšel ty příběhy, kdy prostě velmi talentované dítě přijde do prvního ročníku, talentované dítě s výborným prospěchem, pak začne takzvaně hulit trávu, no a velmi se zhorší prospěch, soustředěnost, všechno. Je to škoda prostě, no, jako ničí to ty děti a určitě to není dobrý, aby jsme tady legalizovali marihuanu. Já mám syna, už je mu dobře, mýmu synovi je už dneska 29 let, ale já bych si opravdu respektive 28 let a já bych si nepřál, aby byla legalizována marihuana na střední škole a on si mohl legálně tohleto, protože ho mám rád prostě. Já ho mám rád a chtěl jsem, aby z něj něco bylo. Co týče těch elektronických voleb, to si myslím, že na závěr pořadu je určitě dobré zmínit, protože vím, že tomu hodně věnujete tady taky téma. To je opravdu mimořádně nebezpečný návrh. Já bych jenom pojmenoval elektronické volby a korespondenční volby. To si myslím, že je zásadní ohrožení demokracie. Protože vlastně tak elektronická korespondenční volba umožňují rozsáhlé manipulace při sčítání hlasů, umožňují volební podvody, jak to známe z zahraničí. Prostě jedním kliknutím prostě bez kontroly lze ovlivnit výsledek voleb. Mimochodem si myslím, že je to taky ten zásadní důvod, proč takzvané elektronické volby teď mi když tak oprav platí pouze v jedné zemi v Evropské unii. Teď se mi to plete, je to jedna z pobaltských zemí, je to buď Lotyšsko, Litva nebo Estonsko. Mám dojem, že to je Estonsko. No, jedna jediná země, ještě poměrně malá.
tak má elektronické volby, nikde jinde to nechtějí zavíst v podstatě, protože je to velmi problematické, velmi problematická záležitost je to. A premiér a prezident Petr Pavel tady teďka přišel s tímhle nápadem, to znamená elektronické volby, korespondenční volby, stejně jako fialovládní pětikoalice. Oni už podle mého názoru neví, jak by se udrželi u moci, tu vládní pětikoalici, jak by udrželi u moci, když jim to kleslo na 30% už jenom důvěra voličů. I to mi připadá poměrně hodně, teda vzhledem těm krokům, co dělají, otázka, jaká je skutečnost. Spíš si myslím, že ta podpora bude nižší, protože když americká poměrně renomovaná analytická společnost Morning Consult, která pravidelně monitoruje preference lídrů světových států, tak vyhodnotila už opakovaně premiéra Petra Fialu jako nejméně důvěryhodného lídra ze všech sledovaných zemí, to znamená ze všech demokratických zemí. A nejenom z Evropské unie. Nejenom z Evropské unie, a že mu věří pouze 20%, takže to bych tak, to by vlastně odpovídalo tím pádem tý skutečnosti, tý vládě. Takže, no a opravdu ta elektronická volba, to je potřeba úplně zamezit tomu, to je jako ta korespondenční volba, protože dneska, jenom připomenu, dneska ta kontrola alespoň nějaká je, že jo, nějaká hmatatelná, to znamená, ve volebních komisích můžou sedět zástupci všech těch stran, které kandidují v tom daném místě. Vím, že se to v řadě malých obcí hlavně nedaří obsadit ty volební komise, aby tam byli zástupci všech těch politických stran, včetně volební komisí, teď mě opravdu, je tuším 13 tisíc asi. Takže a navíc členem volební komise nemůže být člověk, který je na kandidátní listině, což opět vlastně omezuje ty, což ale má logiku samozřejmě, že aby si sám sobě počítal někdo hlasy, to chápu, ale omezuje to samozřejmě, ne že bych to chtěl měnit, jenom poukazuju, že to omezuje potom možnost počtu vlastně nominantů nebo těch lidí, co by mohli usednout ve volební komisi, takže ale aspoň jsou tam zástupci nějakých stran třeba a vzájemně se třeba zkontrolujou nějakým způsobem, byť třeba, když jsou to strany zpřízněné, tak to zbuzuje samozřejmě za občanů otazníky. Ale vlastně, když to dáte do elektronických nebo korespondenčních voleb, tak to, co prosazuje prezident Pavel, tak elektronické volby jedním klikem dokážete potom bůhvíde někde na ústředí zmanipulovat volby, no tak to je opravdu šílený nápad, teda úplně bez kontroly vlastně, že jo, to prostě nějakým softwarovým programu. Proto to taky říká, protože oni nechtějí. Se říká tomu, že kdyby volby něco mohli změnit, že už je dávno mocní změnili. To je přesně to, co říká Pavel, já to vždycky říkám, jejich prezident, aby tady nekontrolovaně vládli podvodem, volebním podvodem lidi, kteří vládnout mají, a nedostali se do vlády lidi, které by chtěli občané. No. O tom to je, o ničem jiném to není. No, prostě, jak říkám, to jsou prostě opravdu hodně protidemokratické nápady, ano. Jsou to nápady, které prostě jsou přímo bych řekl úplně útokem na demokracii, útokem na prostě ústavní práva občanů. Já jenom úplně na závěr, protože už máme, přetahujeme, tak pamatuješ si, jak si udělali Piráti, kteří prosazují tu elektroniku a jsou to ajťáci, jak si udělali to takovýto pirátský referendum o nějaké otázce, tam se jednalo o nějaké ty členy, které vyhodit, nevyhodit a tak dále. A já jsem se potom dočetl, že se tam že tam přišlo víc elektronických hlasů, než bylo členů těch Pirátů, jo? No, je to. Takže to bylo evidentní, že to tam někdo posílal z jiného IP adresy víckrát, jo? No. A tohle by hrozilo v těch volbách. No, jenom bych chtěl poznamenat, že je to velké klišé a je to nepravda, že by Piráti byli ajťáci, protože když se podíváte na nejznámější postavy pirátských politiků, tak drtivá většina z nich vůbec ajťáky nejsou. No, je to pravda. Takže to je uměle vytvořeno. Oni si dělali takový image. Je to uměle vytvořeno, že jsou něčím moderním, že něco umí. Realita je přeci úplně jiná. Piráčtí exposlanci, protože neuspěli ve volbách, mají jenom 3 poslance z původních 22. 4 poslance z původních 22, tak jsou nastrkaný jako političní náměstci, dostali trafiky na ministerstev, protože si nemůžou najít jinou práci, lukrativnější, takže takhle nic jiného neumějí. Takhle tohle to je realita, jak víme.
Je to, ta realita je taková, že ministr předseda Pirátů Ivan Bartoš, který je ministrem pro místní rozvoj, takže má přímo v gesci řešení bydlení, tak ani za téměř 2 roky ve funkci nepředstavil žádnou strategii, žádný návrh na zlepšení dostupnosti bydlení. Nic, totální nic. Selhání. Totální selhání. A před volbama se přitom oháněli, jak mají všechno připraveno. Takže drahé bydlení, nedostupnost bydlení, to má na starosti ministr pro místní rozvoj, ten to má řešit, ten má navrhovat řešení, ten má prosazovat řešení, je to Ivan Bartoš tím ministrem. Nic ani po 2 letech. A jediné, co se dočítáme, je, že si objedná na ministerstvo předražený catering, to znamená dovážku luxusního jídla za 20 milionů korun. Že používá 4 auta řidičem, přestože standardem u ministra jsou 2. A že spolu, když byl teďka v Japonsku na drahé služební cestě, tak si sebou vzal speciálního fotografa, který ho tam fotil, jen za tu cestu si vyúčtoval, ministerstvo mu zaplatilo z našich peněz 100 000 korun. Takže toto jsou výsledky práce Pirátů. Mluvili o nějaké digitalizaci, skutek utek. A samozřejmě bohužel to tak je, takže drahé bydlení, nedostupné bydlení, to je plná odpovědnost předsedy Pirátů a ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše, který vůbec nic nenavrhuje. Co se divíme tomu, jo? Vždyť Piráti od jak živa jenom loupili a kradli. A nezměnili se. No. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou SPD Tomem Okamurou. Já se s vámi loučím. Děkuju, že jsi vážil cestu k nám. A přeju ti pevné nervy a hodně sil, protože toho máš hodně, jezdíte na ty meetingy, takže se zase budeme těšit, až se domluvíme příští měsíc naslyšenou tady u nás ve studiu. Tak já moc děkuji za pozvání, děkuji moc všem posluchačům Svobodného rádia za podporu, moc si to vážíme a těším se zase s vámi naslyšenou a těším se zase tady do vysílání Svobodného rádia. Děkuji, hezký večer. Ode mě je to také všechno. Já se s vámi loučím a přeju vám krásnou, dobrou noc.